Vítejte u dalšího dílu cukrfí podcastu. Ten dnešní bude naprosto netoxický, protože hostem dnešního podcastu je Pavla Pavlištová, která je předsedkyní organizace a adminkou skupiny Svět Non Toxic a také autorkou stejnojmené knihy. Vítej, Pavli. Ahoj, Janě, děkuji moc za pozvání a vítám naše posluchače a diváky. Já děkuji moc, že jsi dorazila. Řekni nám na začátek, co tě přivedlo k tomu netoxickému životu. Protože často právě třeba i u mě, to tak bylo u cukrflí, že jsem měla nějaký problém. A přes tenhle problém jsem se vlastně dostala k tomu, že jsem začala pomáhat i ostatním. Bylo to tak i u tebe, nebo to byla čistá záliba? Já si myslím obecně, že k nontoxic se člověk dostane primárně ze dvou důvodů, buď to jeho vlastní zdravotní komplikace a zdraví. A nebo pak jsem zjistila, že hodně často k nám přicházejí maminky, buď těsně před porodem nebo po porodu, s dětma, který mají problémy. Atopici, alergici, exémy. Ale řekla bych, že teď už dokonce už panuje takový ten princip prevence, takže už i ženy, které se chystají na otěhotnění, na porod, tak přicházejí do naší komunity, protože už chtějí vlastně s tím minkem pracovat v rámci netoxické péče a s netoxickou domácností. Ale u mě to tedy bylo tak, že mě přivedla k netoxické péči skutečně ta indispozice zdravotní a nebylo jich málo. Takže nevím, to by bylo na celý podcast, ale primárně mě trápily alergické vyrážky, atopi, nebo atopický exém, asi ne, já nejsem typický atopik, ale spíše exém jako kontaktní dermatitidy a to jsem vlastně zjistila potom až na non -toxic. Mm -hmm. Čím si myslíš, že je vlastně ta četnost těchto problémů právě u dětí v dnešní době? Já když mm. si vzpomenu, když jsem byla malá, tak tehdy si nemyslím, že děti měly tolik alergií nebo tolik exému. A v dnešní době je to mm. velmi časté. Čím to je? je? Máš pravdu, já jsem nad tím taky uvažovala a to ty jsi ještě o dost mladší než já a já jsem ještě to husákovo dítě a tam nepamatuju, že by vůbec třeba v naší třídě byl nějaký alergik. To byla výjimka a dneska řekla bych, že se to otočilo a že spíš třeba na deset dětí taky třeba 7 alergiků. Jo. Je to můj názor, pochopitelně nevím, jak se na to tváří nějaké studie, odborníci a je to vždycky komplex, mnoha faktorů ale řekla bych, že dneska děti za prvé jsou imunitně kompromitovaný mnohem častěji než dřív. Co na to má vliv? Rozhodně i naše prostředí, toxická zátěž to stoprocentně, strava, mikrobiom, to je velký téma, určitě jste o tom mluvili mnohokrát v podcastech a opravdu se to projevuje a ten mikrobiom se utváří už vlastně po dobu těhotenství nebo má na něj vliv těhotenství porod, takže dost často i průběh porodu nebo léky, a myslím si z pohledu non toxik, že k těm alergím přispívá i taková ta naše rozmazlenost, to, že vlastně jsme obklopeni tím, co dřív nebylo nadužíváno. My jsme dřív používali třeba kosmetiky mnohem méně, nebo naše rodiče, naše rodiče, prarodiče. A dneska už od toho dětského věku tak je velký zvyk používat mnoho kosmetiky, mnoho třeba parfémované kosmetiky, nebo kosmetiky, která má mnoho Různých problematických složek a ty děti vlastně od malička senzibilizujeme. A teď, když si do toho přidáme ještě faktory v prostředí, to znamená, že v té domácnosti máme x různých chemických irritantů, tak to dítě se snadno senzibilizuje. Plíny, umělá strava toho dítěte, to, že se používají a nadužívají umělá syntetické vůně. To všechno vede k tomu, že vlastně. Dítě začne postupně reagovat na některé látky, jak v kosmetice, tak třeba v textilu nebo v pracích prostředcích, ale samozřejmě k tomu vedou i další faktory. Nechci, aby to teď vyznělo, že když budeme používat netoxickou kosmetiku, že se automaticky dítě vyléčí z atopí a alergických exémů. Ale je to jedna důležitá věc, kterou by měly ty maminky mít na paměti, pokud mají dítě alergika nebo jsou sami alergické že ta netoxická péče prostě patří k jak k prevenci tak jako součást terapie. Mm -hmm. Myslíš si, že třeba vliv může mít i přehnaně čistá domácnost. Já si mm -hmm. pamatuju, že teda když jsem byla malá, tak moje spolužačka i maminka dezinfikovala všechno, co mm -hmm. doma měli, ta holčička si pořád dezinfikovala ruce. Nemyslím si, že je to úplně vhodné, a možná naopak, když dítě žije trošku ne ve špíně, vyloženě, ale když se nám pohrabe ve hlíně, anebo když ho lízne pes, takže to asi není taková tragédie. Jasně, naopak, jasně. To je vlastně to, na co my narážíme i v rámci non-toxika. Myslím si, že jsem to i v té knize zmínila, vlastně ta přehnaná sterilita, snaha o dezinfekci čehokoliv, včetně nás samých. Opět to pak souvisí s tím mikrobiomem, ale nejen tím střevním, ale Primárně tím kožním, na ten se trošku zapomíná. A my pokud se snažíme neustále všechno dezinfikovat, čistit, umývat, včetně nás samých, tak výrazně narušujeme to přirozené prostředí a v podstatě i naši obrany schopnost. Takže to, co vlastně i dnes odborníci už zmiňují, to znamená ta zdravá špína a zdravý kontakt s bakteriemi, tak trénuje přirozeně naši imunitu, je to v pořádku. Jo, teď se samozřejmě nebavím o tom, že se máme vystavovat břišnímu tyfu a, a hledat destinace, kde můžeme narazit na choleru a podobně. To ne, to samozřejmě není prospěšný. Jo, jako nějak nějaké těžké nemoci, infekce, které můžeme získat. Ale pokud my se snažíme neustále jako dramatizovat to čištění v domácnosti, ten úklid a používáme silné chemické látky a dezinfekce, tak v podstatě ani to dítě, ani my nemáme šanci si tu imunitu trénovat. A stáváme se přecitlivě No. Takže ano, olíznutí pejska, pohladit si kočičku, pohladit si zvířátko, pohrabat se v hlíně, jít na houby, dotýkat se rostliny. Absolutně zdravá věc za mě. Mm -hmm. uh, co tedy vůbec znamená to non-toxic? A je to v dnešní době vůbec možné? Já jenom když jsem se mm. připravovala na ten dnešní podcast, četla jsem si knihu, tak jsem si představila, v jakém prostředí budeme natáčet a... Třeba tohle prostředí vůbec není netoxické, když se podívám mm. na to, čím jsou tady obložené zdi a tak dál. Je vůbec v dnešní době možné žít netoxicky? Mm -hmm. No asi ne, pokud teda nemáme to štěstí, že se odstěhujeme někam na Aljašku do nějaké panenské přírody. Ale je to úplně stejný, já dám tu paralelu s jídlem. Když se budeme snažit o zdravou stravu, tak postupně dospějeme do té kategorie biostrava, organická strava, vybíráme si, co jíme, snažíme se přemýšlet nad jídlem, nad skladbou talíře. Ale nikdy se nám nepodaří pravděpodobně docílit té stoprocentní zdravé skladby a vždycky v tom jídle může být nějaký kontaminant i ve vodě, jo, tak i ve vzduchu a samozřejmě i v té domácnosti. Takže non-toxic, my si pak asi řekneme víc o tom, co to vlastně je filozofie non-toxic, ale pochopitelně čistý non-toxic to je utopie, to je ideologie. Ale my se snažíme k tomu blížit, a jdeme tam, kam až nám to dovolí naše podmínky. Jo? Není určitě vhodný se nějak hystericky pokoušet o zcela stoprocentně non-toxic domácnost v případě, že pak jsme v kanceláři, kde máme teda ty toxic vlivy a nemůžeme to změnit. Jo. Ale to, co můžeme změnit, tak nad tím je dobré se zamyslet a tam pojďme dělat postupné kroky. Někdo je limitovaný penězma, jo. někdo je limitovaný znalostma, že vlastně neví, co by měl, jak by to měl udělat, jo. kde si má koupit non-toxic věci, jak má udělat non-toxic stavbu, kde má vlastně vůbec začít. Takže ideální je zkusit nad tím zapřemýšlet, zjistit, mám-li motivaci, čím by se dalo začít a jít těma postupnýma kručkama. A u nás to třeba někde zastaví. Jo. Zastaví nás to třeba tam, že zjistíme, že se nechceme odstěhovat, že je nám dobře tam, kde bydlíme, ale kolem třeba jsou sousedi, kteří používají Rundup. Nebo nějaký jiný další toxický vlivy, ale nemusí to být nutně důvod k tomu, jako se z toho hroutit. Takže pro mě non toxic domácnost do jisté míry je dosažitelná vždycky, ale samozřejmě vždycky v rámci našich možností. Mm -hmm. Každý má ty možnosti jinde, někdo to jako dopiluje fakt k dokonalosti, někdo, kdo je velký minimalista, tak mu to ani nemusí dát moc práce. No a někdo, koho třeba zase těší, dejme tomu, dám příklad, že ho těší nějaké vůně. Tak je fajn, když udělá krok, alespoň v tom, že se vzdá syntetické vůně a najde si alternativu v té přírodní vůni. A už je to dobrý krok směrem k té netoxické péči a domácnosti. Mm -hmm. Mně se hodně líbilo to přirovnání k té stravě, protože mm. stejně jako jsem to měla já třeba s cukrem, který jsem musela mm -hmm. vyřadit ze zdravotních důvodů úplně, tak je někdo jiný komu pomůže, když vyřadí třeba jenom sladké nápoje. A u, toho, u té netoxické domácnosti je to podobné v tom, že jsou skutečně lidé, kteří potřebují potřebují striktně netoxickou domácnost. Vím, že jsme byli na návštěvě u jedné paní a ta nám řekla, že nesmíme přijít vlastně ani navoněný ničím, bez jakéhokoliv jako laku na vlasy, protože její dítě na to extrémně ano. reaguje. Takže Zase stejně jako u toho jídla, i tady záleží, někdo bude muset jít o krok nebo několik kroků dál než někdo jiný, který třeba nemá zdravotní problémy, ale chce prostě být zdravější a i z hlediska té prevence. Přesně tak. Je to dobrý příklad. Vlastně i z tohoto důvodu ve finále v Čechách vznikla naše komunita, protože. To byl problém naší zakladatelky Markéta, Markéta Grešl z Čikega, která kdysi vlastně před několika lety založila přímo tu facebookovou skupinu Svět non -toxic a z té se etablovala naše komunita, která dneska už je vlastně neziskovou organizací a do které já jsem tehdy přišla, když začínala ta skupina. A sama Markéta, čímž ji teda teďka zdravím, protože bez ní by možná dneska jako byla non -toxic, velmi roztříštěná komunita, nevím, jestli by vůbec vznikla kniha, jestli bych se já vůbec dostala třeba k non-toxic, tak ona právě je ten pacient, u kterého se vyvinula ta autoimunitní choroba nebo autoimunitní reakce na látku konzervant, který se jmenuje metylizotiazolinon. Takovýhle dlouhý název, trošku jazykolam, ale je to biocidní konzervant, který se vyskytuje v mnoha přípravcích, nejen pro domácnost, ale právě i třeba v kosmetice. A pacienti, u kterých se vyvine tato imunitní reakce právě na tuto složku, tak opravdu nesmí přijít do styku ani s minimem. Ono to u nich vyvolá velmi silnou nepříjemnou reakci, kdyby to bylo jenom svědění, ale objeví se vyrážka, otok, jo? silný pálení až bolest za červenání. A v okamžiku, kdy vlastně pacient zjistí, že má tuto reakci a je to vlastně kontaktní dermatitida nebo kontaktní alergie, může být i na jiné látky než jenom na tento konzervant, tak pak vlastně nezbývá nic jiného než striktní eliminace. To je to samé, jako když je někdo celý, jak tak mu nestačí, že si ten lepek vezme jenom občas. Ten zánět už tam probíhá, jo, skrytě v tom střevě, takže on nesmí ten lepek vůbec. A já, pokud mám jenom senzitivitu na lepek, uh, anebo mě lepek jenom třeba dělá trávící potíže, ale nejsem celiak, tak si občas ten kváskový chleb dát můžu, ale celiak ne. Tak to je k tomu potřeba přistupovat. Jsem-li alergik a topik, pak se mi vyplatí vždycky být striktní v rámci té non péče a opravdu tak, jak byla ta paní i takhle třeba nepříjemná, tak já, kdybych byla těžký alergik, tak si to fakt taky hlídám. A uh, zejména, když je to dítě malé alergik a přijde tam třeba člověk uh, s parfémem, tohle je prostě dobré si vymezit i za cenu toho, že některé ty vztahy sociální ochladnou, ale opravdu upozornit tu rodinu, že je to problém a že si nepřejete, aby to dítě bylo v blízkosti takhle jako škodlivý syntetický látky. Já když s někým, kdo se vlastně o netoxický život vůbec nezajímá, používá konvenční produkty, když se s ním bavím o tom netoxickém stylu života, tak často slychám argument, že kdyby to bylo toxické, tak to přece nemůžou prodávat. Jak je hmm. možné, že se v dnešní době ve velkém prodávají produkty, které toxické pro nás jsou? Hmm. No, tak jak je to možné? Možné to zjevně je, protože jinak by neexistovala regulace třeba stran koncentrací. A proto by taky neprobíhalo přehodnocování. Kdyby jednou složka byla vyhodnocena jako bezpečná, tak už je prostě hotovo a jdeme od toho dál. To se neděje. V minulosti už mnoho takových látek bylo přehodnoceno. Teď je třeba taková aktuální kauza, řekněme si to jako příklad, který může sloužit právě těmto jako nevěřícím Tomášům. Kauza titánium dioxid. Je to látka vlastně Ečko, běloba, Oxid titaničitý, relativně bezpečná látka, která se používá už vlastně desítky let jako barvivo, nejen v kosmetice, ale především i v potravinářském průmyslu. Když se podíváte na složení léku, doplňků stravy, tak ho najdete jako v mnoha produktech. No a vlastně letos, tuším, že to bylo v únoru, tak Evropská agentura, která vlastně zkoumá bezpečnost, Chemických látek, tak vyhodnotila titánium dioxid jako škodlivý pro organismus a je zákaz používat tuto složku v potravinách. No, ale jak je možný, že se používá v lécích, že se používá dál v kosmetice? Prostě legislativa nemůže reagovat takhle pružně. Nejde to jednak z hlediska toho, že jsou jisté obchodní zájmy a lobby velkých firm. Když si představíme, jaký obrovský moloch obchodní se skrývá za výrobou farmaceutických přípravků, za výrobou potravin doplňku, ale i té kosmetiky, to je ta veliká síla. Jo? Takže nějaký jako organizace několika ekologických nadšenců, kteří bíjí na poplach, že takhle se to dělo s hormonálníma disruptorama. Mnoho let vlastně byli ekologové na poplach, že se děje něco s naší vodou a že prostě látky, které kontaminují vodu, působí negativně z hlediska hormonální disrupce na floru té vody po mnoha letech se až začalo toto vlastně připouštět a promítat do regulace třeba parabenů nebo některých dalších složek, které mohou mít ty hormonálně disruptivní účinky. A to samé se vlastně teď děje třeba s tím titánium oxidem, což se může stát jako, lát, jako může se zdát lajkovi, že je to bezpečná látka, co nějaká bioloba může komu dělat. No ale na tom pracují týmy odborníků mnoho let a po mnoho let se ta bezpečnost zkoumá právě aby se zjistilo, když už máme třeba novější metody toho výzkumu, anebo s odstupem těch let, co to může dělat, protože ne každá ta složka se projeví i hned tím svým účinkem. A plus další věc, která je pro non, pro non velmi zásadní, tak je kumulativní efekt toxický koktejl, to znamená to, co my používáme za různé kombinace těch složek, to vám žádná jako laboratoř neřekne, co to ve finále může udělat v lidském těle za několik let. No a s tím titániem, abych se vrátila k tomu příkladu, tak my se určitě ještě dočkáme další regulace, nejen v těch potravinách, ale právě třeba i v té kosmetice. Takže už teď my jsme opatrní, protože v rámci non toxik je důležitý princip předběžné opatrnosti. Takže už teď by třeba pro nás z hlediska non toxik nebyl vhodný produkt kosmetický, který má ten titanium oxid v nějaké vyšší koncentraci, anebo se dává na velkou plochu těla. Můžu dát příklad třeba opalovací krém, kde je jako minerální filtr použitý právě ta titanová běloba. Tak to už my nepovažujeme za non protože se fakt může v budoucnu ukázat, a nemusí to tak dlouho trvat, že tato látka už bude striktně regulovaná a prostě není pro náš organismus stravá. No a takhle my k tomu přistupujeme. To, že nějaký výrobce tvrdí, že je ta látka bezpečná, ano, ten výrobek v době toho schvalování tak má použitou takovou koncentraci, která je bezpečná nebo je uznána v tu dobu v tu dobu, vlastně z těch aktuálních informací, které momentálně máme, tak je uznaná jako bezpečná, ale bude bezpečná za rok, za deset, až ty výzkumy pokročí. Bude bezpečná, když použijeme těch produktů s tou samou látkou, která je regulovaná tou koncentrací, a když jich použijeme pět denně. Takže máme-li nějaký konzervant, kde je třeba povolená koncentrace pro produkt 0,5 Já dám příklad, třeba benzyl, alkohol je tuším 1 ale teď my použijeme v rámci kosmetiky třeba šest těch produktů, tak se nám to násobí, vlastně sčítá. To je ten kumulativní efekt. A to vlastně běžný spotřebitel nad tím takto nepřemýšlí. On vidí jenom tu legislativu, vidí, že někdo to schválil, nějaký úřad nějaké normy to splňuje, takže je ta látka v pořádku z hlediska toxikologie, ano, ale jenom v určité koncentraci a jenom teď. A druhá věc, nemusí to tak být pro každého. Nikdo z nás neví, jak reaguje naše imunita, v jaké jsme kondici, jestli tu látku, když jsme ji snášeli před deseti lety, jestli ji budeme snášet dál. Já jsem taky před patnácti lety nereagovala kontaktně na některé látky a spustilo se mi to, až když jsem třeba měla nějaké hormonální změny po třicítce, tak tam se změnila moje imunita a najednou jsem začala reagovat na některé chemické látky. Mm -hmm. To je zase dobré přirovnání k tomu k té stravě, mm -hmm. protože často, když se bavím o cukr free, tak lidé říkají, ale já jim cukr celý život a nic mi to nedělá. A jsou to třeba třicátníci, ale oni neví, jestli v 45 najednou jim to nezačne něco dělat přesně, ten kumulativní efekt a takhle stejně je to i s různými tady látkami. E, problém je, to, co jsi tady říkala, tak je strašně zajímavé, ale myslím si, že většina lidí stejně jako si nečte složení jídla, které kupuje, tak si asi hmm. nebude číst složení různých dalších produktů, nejenom kosmetiky a i kdyby si je četla, tak jim nebude rozumět. Hmm. Jak se takový běžný člověk, který nemá čas na to studovat skutečně jednotlivé látky a jejich působení, jak se v tom má vyznat? když se uh -huh. nedá spolehnout na, to, na nějaké regulace od státu. Uh -huh. Jo, to je dobrý dotaz. Předně si teda teďka pojďme No, pojďme, pojďme, si na rovinu říct, že like vlastně absolutně nemá šanci se v tom vyznat. I když to bude studovat. Já třeba v rámci non Toxic se tomu věnuju několik let, ale za prvé nejsem chemik, Nemám na to tu kvalifikaci, takže máme třeba i v rámci non-toxic odborného garanta, já tímto zdravím inženýrku Katarinu Hryvňákovou, vlastně moji spoluautorku, která byla odborným dozorem i v knize. Ale Běžný like, i ten poučený, i ten, je, je to podobný jako se stravou, jo? nebo třeba z doplňky stravy. Tak jako i když jste hodně už v tom, zajímáte se o to, máte motivaci, zkoumáte to, celý život to můžete studovat a stejně ve finále vás vždycky něco překvapí a bude něco nového. A podobný to je, a chemie je navíc jako složitá věda. Jo? A není to jenom o chemii, to je i o ekologii, životním prostředí, auto nebo imunitě jako takové biochemii, že jo? metabolismu. Takže dobře, když už mám tu motivaci, že bych chtěl. Já teď vlastně non-toxic, jak to vysvětlit? Já jsem si vymyslela takový příměr, aby jsme se od něčeho odpíchli, protože když mě o něčem řekneme, že to je non-toxic, tak je to strašně nepřesný. To je velmi široká definice, vlastně není nějak ani legislativně ukotvená, takže říct o něčem, že to je non-toxic nebo není non-toxic, to je fakt pojem, který by jsme, který bys sám o sobě zabral na celý podcast. Takže pojďme si to nazvat třeba jako vědomá péče. To znamená, že já rozhoduji o tom, co budu používat na sebe v rámci kosmetiky a ve své domácnosti, to, co dýchám, to, co inhaluju, to, čím čistím, to, čím peru. A v tento okamžik, když mám tu motivaci, protože už chápu ty dosahy, že vlastně asi teda nás ty chemické látky mohou poškozovat, nebo ty škodlivé chemické látky. Jo. Teď nechci, aby to vyznělo, že každá chemie je automaticky škodlivá. My sami jsme tvořeni chemií, chemickými prvky a sloučeninami. Ale v okamžiku, kdy si uvědomím, že něco nám může škodit a chci to eliminovat, tak co teď dělat? Asi nám nepomůže jako si přečíst to složení, které někdy je kilometrový. Vůbec nevíme, co to je. Poznáme v tom složení jako podle názvu možná tak vodu a nějaký olej. A teď je tam miliarda nějakých emulgátorů, dalších činidel, konzervantů, různých derivátů, u kterých naprosto nechápeme, jestli je škodlivý, není škodlivý. No tak... Někdo může začít hledat na internetu, on Google v tomhle bývá dobrým pomocníkem, takže třeba začne na nějakých databázích, ale zase. Ne všechny ty databáze o těch látkách říkají to samé. Jo, jednak jako ten, jak už jsem zmínila, tak některé látky se přehodnocují. Některé informace mohou být jenom opravdu velmi povrchní. My třeba v rámci jenom Toxic sledujeme i vlastně společnost, která zaznamenává reakce jako, že ty kontaktní dermatity nebo kontaktní reakce, jo, alergie. A to třeba EVG tolik nesleduje, což je vlastně Environmental World Group, která má velmi dobrou databázi, bych řekla, jako nejobsáhlejší tady. Je to nezávislá skupina, která se snaží tvořit ten rating těm sloučeninám a chemickým látkám a prvkům a vlastně těm složkám kosmetiky, ale i složkám, které vlastně máte v textilu, v nábytku a tak dále ale některé látky paradoxně jsou tam hodnoceny jako třeba dobré nebo neškodlivé, ale my víme, že to tak není, že už mohou třeba způsobovat kontaktní dermatitidy. Takže my jsme v tomto mnohem přísnější a je to o tom, že tam musí být vlastně nějaký odborný garant. Odborník, který se tomu věnuje, ale nejen v rámci toho, že má to vzdělání, ale že opravdu se zaměřuje na non na ty dopady, sleduje to v praxi, což třeba u nás právě Katarína, která sama i mnoho let nejen, že je mnoho let non ale sama vlastně se věnuje výrobě, Protože my hledáme i ty alternativy. Není to jenom o tom říct, toto je škodlivá složka, nebo toto je tím pádem produkt, který není vhodný, ale najít k němu i tu alternativu. To je ta naše primární, to naše primární poslání. A my se snažíme ty lidi edukovat. Takže pro toho začátečníka asi opravdu není cesta jít tím, že si najde někde na datapázi konkrétní látku, protože on se v tom pak nevyzná, neví, jaký to dělá vlastně ty kombinační efekty. Proto možná bych dala první radu připojit se buď to teda na naši skupinu, anebo si třeba i přečíst knihu, kde ty základy jsou, a pokusit se vlastně cestou, tak, jak to děláte vy, ty takový už ty lidi, kteří v té praxi jsou, prostě šířit veřejnosti tu edukaci přes videa, přes přednášky, přes publikace, sledovat tyhle kanály, protože tomu porozumí. On už mu to vlastně, ten odborník, vyfiltruje ty informace, udělá tu korekturu toho, k čemu je potřeba se věnovat, co je důležitý. A někdo jako já, takový ten jako uvědomělý influencer, který se snaží to řešit, tak to předá dál té veřejnosti. Takže já bych opravdu doporučila úplnému začátečníkovi, který nerozumí vůbec chemii a vlastně neví, od čeho se odpíchnout, tak sledovat prostě ty správné kanály, v rámci naší komunity my šíříme informace vždycky zdarma, máme i YouTube kanál Svět non toxic. takže začít videa na našem kanálu, protože to je pro veřejnost, to je pro začátečníky, pro lajky. Zkusit se třeba odpíchnout od té knihy, připojit se případně k nám na skupinu, protože tam se dá hledat v souborech, v dalších diskuzích, zkušenosti si tam sdílíme a případně samozřejmě měl zasadívat dívat i do těch databází a naučit se ty základy orientovat se v tom složení. Jsou věci, které jsou jednoduché, ale pokud nevím, tak není potřeba se hned stát chemikem, ale asi bych opravdu doporučila sledovat tu naši komunitu a nebo lidi, kteří se tomu non-toxic věnují, jsou i v zahraničí takový různý komunity a odborníci a pokusit se vlastně takhle tou cestou té Samoedukace a cestou uh, sledování lidí, který se snaží inspirovat, aniž by měli nějaký obchodní zájem, ale opravdu z toho důvodu, že sami si třeba prošli tím problémem a snaží se šířit tu osvětu a zkusit to takhle vnímat. Mm -hmm. Tak ono stejně asi jako u jídla, tak je, nebo člověk potom dojde k tomu, když si čte seznam těch ingrediencí, že pro ně bude daleko jednodušší kupovat potraviny, které mají co nejméně ingrediencí, aby to nemusel mm -hmm. studovat. A asi stejně to dopadne, když si koupím například nějaký opalovací krém. Tam je. Ten seznam těch ingrediencí tak dlouhý. A myslím si, že už u první ingredience, když ji začnu hledat na internetu, zjistím, že není úplně vhodná. Takže člověk postupně asi dojde k tomu, že čím uh, méně, tím lépe. Mm -hmm. Ale co se týče například přírodní kosmetiky, dá se říct, že platí to, že co je přírodní, je netoxické a co není přírodní, je toxické nebo ne. Mm. Dvě otázky, obě dobrý. Já odpovím nejdřív na tu první, vlastně čím méně, tím lépe. No, ono je to vlastně trošku i takové to naše heslo, moto. Méně je více, to je vlastně to samé. Ano, je to ta cesta minimalismu, kterou já v počátku doporučuji právě začátečníkům, kteří se vůbec neorientují, ale ve smyslu, že. Ne, že ve, když ve složení jsou tři věci, že je to automaticky non toxik. Ono to tak být nemusí. Ono tam může být dvě věci a pak třetí jako opravdu hnusný konzervant, jo. Takže tohle je trošku záludnost. Možná v tom jídle je to podobný, protože když budu mít jako vodu, mouku a cukr, tak je tam fajn jako ta voda, ale ta mouka a cukr, nebo když je tam nějaký zprocesovaný jako výrobek, tak to, že je tam méně ingrediencí, automaticky neznamená, že nám to prospívá. Já spíš myslím v tom no. smyslu, že nemusím tolik hledat. Jo, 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 jasně. <laughs> Taky že to trošku usnadní práci, než když je kilometrový seznam. A to je pravda. Jo? V okamžiku, kdy se někdo už začíná učit číst ty složky a bude mít uh, produkt, kde je jako fakt sáhodlouhý seznam těch složek, tak stoprocentně se na tom zaciklí. Takže určitě třeba v rámci přírodní kosmetiky, když začne číst složení třeba u balzámu nebo mastí, kde vlastně jsou v základu ingredience jenom jako máslo, olej a dejme tomu nějaký esenciální olej nebo někdy ani to ne, tak se v tom zorientuju. V okamžiku, kdy už mám třeba sofistikovanější krém, kde je vodní složka, už tam musí být nějaká konzervace, už to bude těžší, jo? už tam může, může být i nějaký emulgátor, tomu už nemusíme rozumět. Já spíš narážím na to, méně je více, od toho je dobré se odpíchnout v okamžiku, kdy jdu dělat tu první revizi mojí péče a mojí domácnosti. Protože běžný spotřebitel nebo žena, když začne s ontoxik domácností a já bych tam měla nakráčet jako doktorka Hamlová jak vždycky kontrolovala tu lednici, tak já mu vyházím 90% toho, co tam používá. A zjistila jsem, že my jsme fakt zvyklí nadužívat kosmetiku, ale i ty úklidové prostředky jako extrémně. My máme miliardu produktů jenom na pleť, jako když si žena spočítá, co všechno používá, tak micelární voda, pak nějaký tonikum, něco na čištění, podkladová báze, krém na to, krém na ráno, krém na den, krém na oči, krém na noc. Jo. A teď, teď jsme jenom u plati. To samé platí u vlasu, pak máme ještě tělovou kosmetiku, no a to samé u té uklidové drogérie. Takže jako první bych opravdu volila udělat filtr, jako snažit se vyházet to, co stoprocentně nepotřebuje a přejít na nějaké univerzální produkty. V rámci non-toxic funguje mnoho věcí perfektně na spoustu oblastí. To znamená, že vy můžete mít univerzální čistič, kterým umijete vanu, záchod, podlahu, ale klidně i nádobí. Jo. Takže vlastně zredukoval produkty, které používám, to už samo o sobě je dobrý krok v non-toxic, protože čím víc toho máte, tím méně o tom víte, co používáte, protože je tam mnoho těch složek. A teď ta druhá otázka, kde se zptala na to, že vlastně je jednoduchý vyměnit teda to, co používám čistě za přírodní kosmetiku a mám non-toxic domácnost a péči. Taky to není tak jednoduchý. Já pak mám ale tip, který řeknu na konci, aby to nevyznělo tak skepticky, že vlastně to je neudržitelný nebo že to nelze. Ono to krásně lze i pro toho lajka a nemusí nic číst, jo? takže pak uděláme nějaký takový oslý mustek nebo skok k tomu, jak si vlastně můžou ty lidi pomoct. Ale proč ta přírodní kosmetika nemusí být automaticky non-toxic? Zase je to takovýto obchodní kliše, kdy přírodní kosmetika není žádný jako regulovaný, legislativně regulovaný pojem. Do toho se schová úplně cokoliv. Takže výrobce vyrobí krém, který má extrakt, já nevím, z kopřivy nebo z nějakého měsíčku lékařského a klidně tam prdne nějaký ropný deriváty, chemický konzervanty, neděje se nic a může to nazvat přírodní kosmetika, protože tam má ten měsíček, tak tam použil přírodní ingredienci, tak od co jde, že jo. No, pak je samozřejmě ale přírodní kosmetika, která regulovaná je, a to je kosmetika, která používá certifikace nebo certifikáty, ale to už opět vyžaduje jistou znalost toho, co ten který certifikát vlastně, nebo ta kosmetika, která má ten určitý certifikát, co musí splňovat. Protože zase narážíme na to, že těch certifikátů je strašně moc. Máme třeba certifikát Ecocert. Ekologická kosmetika, přírodní kosmetika, ano, ale v rámci non-toxik, tak EcoCert povoluje, dejme tomu, tři konzervanty, kterými považujeme za iritační, škodlivé. alkohol, potásium sorbát, sodium benzoát. Povolený pro EcoCert kosmetiku. Pro nás ne, můžu klidně vysvětlit proč. Jo, takže pro nás nejsou non-toxik, EcoCert to povoluje do přírodní kosmetiky. Máme tu další. Certifikáty BD, IH, NATRU, d je jich poměrně dost. Jo. Takže ten spotřebitel opět vlastně vůbec neví, když to koupí, jestli je to pro něj OK nebo není. Ten ekocert bude fajn třeba pro někoho, kdo začíná a um, stačí mu nějaký kompromis a vlastně vymění nějakou drogéry, jako těžkou chemii škodlivou za nějakou ekologičtější. Tam jako je to asi OK, něčím se začít musí a třeba se časem propracuje už k těm sofistikovanějším non toxic drogériím a kosmetikám. Ale pokud fakt máme člověka, který už řeší zdravotní problém, je alergik, má spoustu potíží, tam bych tohle úplně přeskočila, takový ty volné certifikace a šla rovnou na ty přísné certifikáty, což třeba mu splňuje do jisté míry i ten BDIH nebo NATRU, to už jsou poměrně přísné certifikáty, kde fakt nenajdete ropné deriváty, složky, nenajdete tam ty hodně škodlivý konzervace a tak. A pokud jde o někoho, kdo by chtěl opravdu začít striktní non-toxic kosmetikou a drogérií, tak naštěstí dneska už to má zjednodušený tím, že vlastně existují i e-shopy, které se specializují na non-toxic produkty a tam on vlastně může všechno nakoupit, aniž by znal složení, nebo aniž by tomu rozuměl, protože už to někdo přečvejkal a přefiltroval za něj. My vlastně v rámci Nontoxic toxic community máme takzvané schválené non-toxic e-shopy, což jsou e-shopy, které se propůjčily k tomu diskomfortu, že jim vlastně komu že jim kontrolujeme to, co chtějí mít v sortimentu. Není to pro ně jednoduchý, protože jim paradoxně spoustu těch obchodních zájmů kazíme. Jo? Oni by tam chtěli mít širší sortiment, ale něco už pro nás je za hranicí kompromisu, takže prostě řekneme ne. Tohle už nemá na Nontoxic E-Shopu co dělat, to už je složitý, nebo už je to prostě příliš kompromisní, nebo dokonce tam může být nějaká složka úplně pro nás jako zapovězená. Takže vlastně tam, když přijde začátečník a nakoupí drogerii nebo kosmetiku na Nontoxic, e-shopech, tak má v podstatě záruku, že už to tím filtrem prošlo a on už se nemusí vůbec věnovat tomu složení. Že už je to vlastně v rámci naší non-toxic komunity prověřený a schválený. Tam už se pak bavíme čistě o tom, jaký on má ten člověk nároky a jestli mu to přijde funkční. To je druhá věc. Ale pokud jde o složení, mělo by to být bezpečný z těch non-toxic e-shopů. Mm -hmm. Často čteme u různých produktů, že jsou netoxické nebo non-toxic, ale um, legislativa nijak neupravuje to uh, označení mm. netoxické. Uh, já se přiznám, že já sama jsem na e-shopu měla u laku na nechty, že je netoxický. Mm. Tehdy mi ještě přidával produkty manžel a ten to vzal od toho prodejce, uh, myslím, že to byly Ayla laky a hned se to objevilo u vás uh, ve skupině, že se snažím klamat okay. spotřebitele, tak samozřejmě takhle to není, ale Často ti lidé buď tomu nerozumí, anebo jenom spoléhají na to, že ten prodejce mm. ví, co dělá. Myslíš mm. si, že je vůbec možné, nebo směřujete k tomu, aby i u nás, nebo nevím, jestli je to v zahraničí, ale aby skutečně označení netoxický nebo non-toxic bylo nějak regulováno? A jestli je to vůbec reálné, protože to by znamenalo, že všechny ostatní produkty jsou toxické. Ano. Zase dobrá otázka. Za mě to reálný není. My maximálně, o co se můžeme pokusit, a máme takovou ideu, že bychom vlastně zavedli něco jako ochranou známku nebo právě takový certifikát. Nontoxik, ale vlastně vychází to z naší organizace, ne z legislativy, protože to nejde. Nontoxik je natolik široký pojem, že když řekneme právě, jak jsi zmínila, že něco je non-toxic, tak to ostatní nemůžeme říct, že to je toxic. Jo, to je. Je to. Opravdu ten pojem nejde legislativně ukotvit. Trošku jiná situace, ale přitom paradoxně trošku podobná je třeba u termínu hypoalergenní. To používá celá řada výrobců-prodejců. A přitom to taky není pravda. Jo, je tam, vy můžete reagovat na jakoukoliv složku, i na přírodní složku. Vy můžete reagovat na esenciální olej. A to, že je tam třeba použitý nějaký. Konzervant, který má lepší snášenlivost, ještě neznamená, že to je stoprocentně hypoalergenní, protože stejně najdete nějakého alergika, který na to reagovat bude. Já dám zase příklad, vždycky se to nejlíp uvádí na těch příkladech. A proto si myslím, že to nejde, že stejně jako nejde stoprocentně ručit za pojem hypoalergenní, že to je vlastně jenom marketingový kliše, tak nejde ani zaručit, že když nějaký výrobce. Označí netoxická kosmetika, že to tak skutečně je, protože zase kdo to tvrdí? Podle jakých parametrů? Podle čeho? Podle jakého prismatu to budu tvrdit? Jo? Podle jakého pohledu? A abych se vrátila k tomu pojmu hypoalergenní, výborný příklad, který jsem sama poslední dobou vlastně se mu věnovala, tak je třeba přírodní údajně, zase tady máme ty pojmy, že jo termíny, který nemusí být vždycky přesný. Přírodní konzervant etylhexylglycerin. To je relativně nový konzervant, který se používá v přírodní kosmetice jako náhrada parabenů. Když už dneska jako výrobci pochopili, že na parabeny už jako moc lidí neslyší, dokonce i těch, které, kteří nejsou tak vzdělaní a uvědomili, tak jako jim to připadá, že to je něco už jako e, špatného, Jinak, kdyby náhodou někdo neviděl, tak parabeny opravdu už jsou někde i zakázaný, jsou regulovaný, může to být, je to prokázaný hormonální disruptor bez diskuzí. Každopádně byly to účinný konzervanty, ale hledali se náhrady, protože sami výrobci zjistili, že spotřebitelé už nechtějí konzervaci parabenem, tak se snaží ten trh přizpůsobit. Přišel na trh novej konzervant etylhexylglycerin, Oni tvrdí, že je to přírodní konzervant, no jako není, protože sice se vyrábí z oleje, což přírodní složka je, ale prochází mnoha chemickými procesy a zpracováním, než z toho vznikne tento konzervant. A těch několik prvních let se skutečně, to skutečně vypadalo, že nedělá žádný problém a že je zcela bezpečný. A my jsme k němu taky nic moc jako nenacházeli, ale byli jsme předběžně opatrní, což je ten princip non-toxic. A my prostě razíme, že pokud ještě není něco dostatečně proskoumáno, tak by jsme měli být opatrní, protože je většinou jenom otázka času, než se někde něco objeví. No a pak se objevily v roce vlastně, myslím, 2017, společnost americká velká, ono totiž taky, kdo to zkoumá, musí na to být tým, musí na to být peníze, aby se mohly dělat výzkumy na ty nové látky. A americká společnost právě pro ty kontaktní dermatitýry tak ho v roce 2017 uznala jako oficiální možný irritant a původce alergií u některých citlivých osob. Takže už i tento bezpečný přírodní konzervát může někomu způsobit jako alergický nepříjemný reakce. Je non není non jak to teda pojmout, jo? Takže ano, já tvrdím, že přírodní, hypoalergenní a dokonce non pokud je to použito výrobcem, tak není záruka vůbec ničeho. Je to o tom, aby ten spotřebitel si opravdu sám ty informace byl schopný ověřit. Naše komunita se snaží, proto my jsme tak přísní a striktní a nezlobíme se na ty výrobce. Oni to sami taky kolikrát nevědí. A jako pro ně, když něco vyrábím, tak to potřebuji prodat. Takže pochopitelně pro ně je jako dobrý používat tyhle marketingové tvrzení a takový ty líbivý hesla, že je něco jako naturál a přírodní a 90% složek z přírody. Jasně, to je prostě zažitý marketingově. Zakazovat to nikomu nebudeme. Ale je na tom spotřebiteli, prověřuj, důvěřuj, ale prověřuj. Jo, aby si opravdu ověřil, jestli to tak skutečně je a jestli mu to stačí, tohle prohlášení toho výrobce. Když se tedy podíváme zrovna na tu kosmetiku, tak dají se nazvat ti největší strašáci, kteří se právě v té kosmetice objevují, a když tuhle látku vidíme ve složení, tak se tomu vyhnout obloukem? Hmm. Uh, Já ani to je těžký říct, protože těch látek je velké množství. Uvědomme si jenom, kolik existuje. To nejsou jako stovky, ani tisíce, to jsou deseti až sta tisíce látek, chemických, které se používají v kosmetice. Jo. Takže ty seznamy takzvané ty dirty dozen ono se to pořád mění, protože pro někoho to jsou některé konzervanty, které mají třeba i karcinogenní jako rating, jo, karcinogenní hodnocení. Pro někoho to může být třeba formaldehyd, pro někoho to jsou zase, kdo je ekologicky zaměřený, tak třeba nějaký ropné složky. Pro mě osobně, když bych měla říct svůj názor, čemu bych se určitě doporučila vyhnout? tak to jsou látky, které vykazují hormonálně, hormonální disrupci, takzvaný endokrinní disruptory nebo hormonální disruptory. A těch je celá řada a mohou to být třeba některé konzervanty. Ale abych dala nějaký příklad, který mu rozumí i like, tak do kategorie těchto látek hormonálních disruptorů tak patří třeba syntetická vůně. To znamená složka, kterou běžně výrobci označují v kosmetice nebo v drogérii jako parfum, fragrance. To je celý, co tam najdete a tomu porozumí i like. On tam nenapíše syntetická vůně, jo. on tam prostě musí označit do toho insi, do toho složení, že je tam parfum použitý. Pokud je tam použitý parfum bez anotace, to znamená bez hvězdičky nebo bez nějakého odkazu, že se jedná o přírodní parfum, která se etabluje z nějakých esenciálních olejů, tak je to vždycky syntetický parfém. A což je kompozice mnoha chemických látek, EVG, to je právě ta grup, která se zabývá tím hodnocením chemických látek, tak vyhodnotila minimálně 14 opravdu škodlivých chemických látek, které mohou být sou, součástí toho parfumu v kosmetice a nemusí je výrobce vůbec uvádět. To je taková trošku legislativní výjimka u toho parfumu, která výrobcům samozřejmě vyhovuje a nám velmi ale ubližuje, protože my vůbec nevíme, co v té syntetické vůni se nachází. Že tam může být třeba karcinogenní formaldehyd, taky tam bývá. Že tam jsou vtaláty. Takže za mě, když bych měla začít jedno, nebo vyjmenovat jednu jedinou látku, která se určitě vyhnout, tak stoprocentně syntetické vůni, protože tu vdechujeme, nanášíme na pokošku a ta je prokazatelně škodlivá pro náš hormonální systém. A to je tak jako složitá věc v tom lidském těle, že když nebudeme, když si budeme narušovat hormony, tak to vlastně ovlivní zdraví na všech úrovních naše děti kohokoliv, ale promítá se potom i do ekologie. Jo, ty hormonální nebo hormonálně disruptivní látky se vyskytují pak i díky, našemu spotřebitelskému životu v přírodě a vlastně se tím ničíme nejen naše zdraví, ale i zdraví flory, fauny a ničíme se tím životní prostředí. Můžeme se tady blíže na ty hormonální disruptory podívat. Mohla mm -hmm. by si pro lajka vysvětlit, co to je, jakým mm -hmm. způsobem se to do těla může dostat a jak to ten náš hormonální mm -hmm. systém tedy narušuje? Dobře, jinak ještě k těm látkám vrátím se k tomu, protože jich je opravdu hodně, ale kdyby to někoho zajímalo, tak existují i na internetu, najdete seznamy takových těch největších škodičů. V angličtině se tomu běžně říká to dirty dozen, ono je to i v ovoci, v zelenině, v jídle. Tak když si dáte něco takového do Google, tak vždycky vám vyjede někomu 10, někomu 20, ale ono jich fakt může být mnohem víc. A my samozřejmě vyjmenováváme i v rámci knihy je kapitola, jakým látkám se vyhýbat a tam konkrétně vyjmenováváme ty nejhorší složky, které my považujeme opravdu za toxik. A je tam vysvětleno, proč. Jak se ta látka jmenuje, jak se chová, případně jak se vyrábí a proč je z našeho pohledu škodlivá. Takže taky, kdo by měl zájem, tak v knize najde tyto informace, ale najde i na našem webu a nebo v souborech na naší skupině. Ale to jsou opravdu jenom taková ta, ten výcuc. Jo? Tak a teď k těm hormonálně disruptivním látkám. To je strašně zajímavá věc a proto já jsem jí věnovala celou kapitolu v knize. Vlastně hormonální jedy jsem nazvala tu kapitolu. A ono to tak skutečně je, protože jed může být lékem. Ono v malé koncentraci ten jed hnedka nepoznáte, že vám něco dělá. Ale já miluju takový ty starý rčení, jo, takže použiju teďka to okřídlené rčení. Stokrát nic umořilo osla. A to je přesně to, co ten hormonální disruptor dělá. Je to nějaká chemická látka či sloučenina, která vstupuje do našeho těla a má schopnost, právě buď kosmetikou, ale můžeme ji přijímat bohužel i v jídle, nebo v textilu nebo ji inhalovat z nábytku, protože může být součástí třeba některých lapidel nebo materiálu. Ale teď se třeba bavme o té kosmetice. Čili pokud je hormonálně disruptivní látka použita v kosmetice, ale my ji nazbíráme ještě vlivem prostředí jinde, tak ona se chová trošku atypicky. Tam totiž nejde až tak o to množství. Ta látka může být ve velmi malém množství a přesto vás může ovlivnit. Oproti třeba některým konzervatům, kde opravdu rozhoduje ta koncentrace. Tak tady vůbec, tady ta látka vás může ovlivnit, ale zase tam jsou různé faktory, kdy vás ovlivní. Třeba. Uh, někoho může na, u někoho může narušit třeba uh, prenatální vývoj, takže dospělému člověku ublížit nemůže, ale může ublížit plodu ta látka. A nebo může ublížit na úrovni právě naše hormonální produkce, takže vy nic nepoznáte, ale pak najednou žena bude chtít otěhotnit a najednou to nepůjde. Což je velmi častý problém v dnešní době a bude to asi čím dál horší. Přesně tak, takže na to opravdu apeluju právě z toho důvodu, že vůbec sterilita žen, ale i mužů, to znamená, že my nemáme náš hormonální systém v pořádku, tak pojďme si na rovinu říct, že něco děláme špatně a že za některé ty poruchy hormonální může do jisté míry i ta toxická zátěž. Takže hormonální disruptory, disruptory, to jsou látky sloučeniny, které se chovají velmi teda nepředvídatelně a mohou se jejich účinky projevit třeba až za mnoho let a nebo tehdy, když přidáme jinou látku k nim. Oni třeba se zaktivují zase v kombinaci s jinýma látkami. Do té doby nemusí dělat nic, ale pošlete mu tam nějakého takového kamaráda, akcelerátora a ono to spustí nějakou reakci. Mohou se projevovat, teda, jak už jsem zmínila, na úrovni právě plodnosti, ty hormonální disruptory, ale i na úrovni naší imunity. Mohou narušovat naši imunitu. A nebo mohou být genotoxické, neurotoxické, takže ovlivňovat náš neurologický systém, ovlivňovat i ten plod, a to, to fakt nechceme. Jo. Ale mohou se třeba projevit i sklonem k obezitě. Existují studie, kde právě některé látky, které působí jako hormonální disruptory, tak stály za tím, že, že třeba když se dělali pak pokusy laboratorní na, na myších, na krysách, tak vlastně oni tloustli. Jo. Zužitkovávali tu stravu jinak, i když měli jako relativně stejné množství jídla, jako ty, který nedostali ten hormonální disruptor. Prostě je toho mnoho a v každém případě jsou to škodlivé látky a tím, že jich je tolik, ve vodě, v prostředí. Ty hormonální disruptory najdete i v papíru, v tiskařské barvě. Jo? V mnoha vlastně chemických látkách, kterým se nejde vyhnout. Nejde, protože vy to čucháte venku v emisích, přichází to k nám ve vodě, v pesticidech. Jo? Pesticidy jsou plní hormonálních disruptorů, takže my to prostě jíme a nevyhneme se tomu. Čili to je můj apel, že aspoň v té kosmetice a drogerii, kterou já si kupuju a já vybírám, tak tam je stoprocentně nechci ty hormonální disruptory. Kdybychom chtěli jít úplně do extrému, tak je možné se spousty těchto hormonálních disruptorů, ať už ve vzduchu, ve vodě, v kosmetice, v jídle, zbavit, pokud bychom se přestěhovali někam na odlehlé hmm. místo. Nicméně jedna věc, které se zřejmě zbavit nemůžeme, jsou mikroplasty, protože ty se hmm. skutečně už byly zjištěny i v ledovcích hmm. na Arktidě. A vlastně víceméně všude. Já jsem je to asi rok poslouchala podcast s doktorkou Shonou Swan, která se tímto zabývá a přišlo mi to vlastně strašně děsivé, protože my se podle toho, co ona říkala, těm mikroplastům nemáme šanci vyhnout. Ani v případě, že si třeba jako potraviny nakupujeme ve skle, protože ty potraviny jdou například, řeknu mléko, tak to mléko, aby se dostalo do té sklenice, tak prochází nějakými plastovými trubičkami. Takže stejně se tam to, ty mikroplasty uvolní. Jak se vaše skupina dívá na mikroplasty a jsou nějaké rady, jak se jim vyhnout? Je to vůbec možné v dnešní době, protože to mi přijde jako taková časovaná bomba, která se bude jenom zhoršovat a zhoršovat, protože těch plastů je v dnešní době skutečně obrovské množství a není před nimi možné nikam utéct. No. Je to tak, já jsem, myslím, mikroplasty zmiňovala v knize opravdu okrajově, protože to už by potom byl horor trošku ta kniha, jo, to jsem zas nechtěla. Uh, máš pravdu, mikroplasty jsou úplně všude. Uh, myslím si osobně, že cesta z toho ven není, protože my se sami můžeme o tu eliminaci snažit, ale průmysl a další země, třeba i ty země, které až tolik nehledí na tu ekologii, tak ten plast budou produkovat stále a on už tady i je. Jo. Takže i kdyby jsme všichni teďka místo plastu používali sklo a řešili i právě tyhle ty cesty skladování, ono to ani vlastně nejde. Jako převážet produkty ve skle nebo i cesta té výroby, jako fakt ty plasty jsou všude. Že to něco s tělem dělá, to asi dělá. To si nebudeme nic nalhávat. Trošku možná já přemýšlím, že bych dala nějaký ještě jako pozitivní takový prvek, jo, aby to fakt nezdělo moc děsivě, ale já osobně si myslím, že na spoustu věcí se asi postupně adaptujeme. Jako lidské tělo nejde úplně až tak snadno zničit. Jo. My jsme docela jako organismus přizpůsobivý, bude to pár let trvat. A podobně jako jsme se do jistý míry přizpůsobili i těm hormonálním disruptorům, které nám sice škodí ano, ale nemusíme to vidět automaticky hned, tak i u těch mikroplastů. Nevyhneme se jim, ale já bych to řešila tak, že právě to, co ovlivnit můžu, tam si tu kondici podržím. Když budu v jiných, po těch jiných stránkách silný a imunní dobře, tak se s tím mikroplastem vypořádám lépe, než když se budu ničit na všech úrovních a na těch, které ovlivnit můžu. Ale jinak takový nějaký praktický návod. Přemýšlím teda určitě o tom, v čem kupuju nápoje, a tam opravdu se plastům vyhýbám, protože to, že to projde uh, tou produkcí v rámci toho zpracování plastem, to sice ovlivnit nemůžu, ale když to potom někde dobu stojí na regálech plastů. A nebo třeba venku na sluníčku. Nebo venku na sluníčku, tak kromě toho plastu už je tam spousta dalších nesmyslů, jako který přijímám úplně zbytečně. Takže pokud to lze, tak tu vodu, která sice teda prochází ke mně nějakou, ale když mám třeba studnu, tak to nemusí být tak dramaticky. Ty, co mají studnu a svůj zdroj, tak jsou na to mnohem lépe. A tam potom, když už si zřídím doma nějaký domácí filtr, nebo tu technologii třeba uhlíkovou na, na ten zdroj vody, který už je tím pak ošetřený, tak mám docela už jako dobrý start, jo? minimálně u té vody. Pokud jde o obaly, u kosmetiky, zase, když toho snažme se jít cestou minimalismu. Čím méně toho použiju, tak tím menší kontaminaci budu vystavená. Ale důležitý možná point, kterým bych asi ty mikroplasty posunula do té praktické roviny, přemýšlejte o tom, co si oblíkáte. Protože tohle většinou i v rámci non-toxic bývá taková až ta poslední, ten poslední level, který řešíme, textil. Ale v rámci textilu jsou ty mikroplasty taky a jsou tam hojně. A my v tom textilu jsme prakticky pořád. Jo. Jako i když spíme nahatý, tak spíme v nějakém ložním prádle. Celý den se oblíkáme do něčeho, nosíme nějakou obuv. Takže umělý materiály. To je taky velký zdroj mikroplastů. Když to lze, zkusme se postupně přeorientovat, aspoň trošku třeba fakt na textil, který je prokazatelně zdravější a prost Mikroplastu, takže spíše ty přírodní materiály, bavlna, ideálně organická, protože jinak jako neorganická bavlna je zase hodně ošetřená chemicky, plus je tam jako velmi teda nepříjemný ten proces toho pěstování, kdy se hodně stříká plus nějaká udržitelnost, pracovní podmínky při té sklizni a tak dále. Ale bavlna, len, do jisté míry i viskoza je de facto taky přírodní materiál. Já doufám, že už brzo začnou být i třeba konopí, víc se bude propagovat a budou se dělat třeba i, nebo že se bude i vyrábět textil, víc z těch látek přírodních. Tak to je jedna z takových těch možností, jak trošku aspoň v tom našem běžném životě to eliminovat. No a jinak si nemyslím, že to jsme schopni jako spotřebitelé nějak výrazně ovlivnit, spíše podpořit, tím nákupním chováním, tu udržitelnost a ekologické smýšlení. Protože tohle je primárně věc těch výrobců, těch velkých konglomerátů, aby se na to zaměřili, těch velkých producentů. A když na ně bude tlak od spotřebitelů, tak to postupně změníme. Jo. Ale asi jenom taková ta malinká praktická rada, tak určitě ten textil to je něco, co ovlivnit můžu a nepřehánět to s těma umělýma materiálami. Mm -hmm taková kontroverzní myšlenka, kterou ta paní doktorka Shona Swan zmínila v tom podcastu. Bylo to, že tyhle hormonální disruptory, nejenom mikroplasty, ale třeba i ty pesticidy, tím, že narušují tu naší hormonální rovnováhu, tak vlastně způsobují to, že u mužů, a já teď nevím přesně, jak se to jmenuje, myslím, že tomu říkají uh, lidově guš, je to vlastně uh, vzdálenost od uh, análního otvoru ke mm -hmm. genitálím mm -hmm. se u mužů zmenšuje. Právě vlivem uh, těchto hormonálních disruptorů. A uh, právě ta myšlenka byla taková, že i v dnešní době uh, je spousta lidí, uh, kteří si nejsou jistí svojí sexualitou, mm -hmm. jsou nebinární, mm -hmm. a že to není tím, že to takhle bylo vždycky, že to jenom skrývali, ale že zatím právě stojí to obrovské množství těch hormonálních disruptorů. Máš na to nějaký názor? Možno to mít osobní názor, nejsem vědec, abych to podložila studiema, ačkoliv si myslím, že určitě už na to nějaké publikace postupně a práce určitě časem v budoucnu budou, že se na to ty věci zaměří. A osobně já s tímhle úplně souhlasím, mě to dává smysl. A dokonce jsem, to bude taky teda kontroverzní, ale já to klidně řeknu, protože to by možná i právě pány a mladé chlapce, kteří jako docela třeba tohle pro ně není téma, že jo? to většinou to řeší spíše ženy. Ale já jsem četla nějakou studii, kde právě se spekulovalo o i o velikosti penisu, s tím, že u populací se, a mám pocit, že dokonce ve Skandinávii opravdu zjistili, že je vyšší počet chlapců s průměrně teda jako menším penisem, než to bývalo dřív. A taky se to dávalo do souvislosti s hormonálníma disruptorama. Takže v podstatě tím, jak to ovlivňuje nejen plodnost, ale vlastně i ty druhotně pohlavní znaky, tak to je alarmující. Jo. A není asi podle mě vůbec od věci, když by se zjistilo, nebo dává to smysl, že i vlastně ty krize identity sexuální, že s tím mohou souviset. Já to nějak nevylučuju, chápu, že se tak třeba někdo cítí, a může to být fakt ovlivněný tím, jak žijeme a co ovlivňuje nás. Takže zase dala bych to do jedné množiny. Jako toxická zátěž, hormonální disruptory tam určitě patří a může to ovlivňovat naše sexualitu, naše vůbec sexuální chování, jako takový, naši reproduční schopnost, naši schopnost plodit. No. Mm -hmm. Jenom teda, abych to uvedla na pravou míru, tak to není gůž, ale gůč z mm -hmm. A je tady napsáno, že je to shrinking sex organ due to pollution and the DUBIC quity of industrial chemicals in everyday products. Hmm. A je tady že uh, Dr. Swan's research has shown the length of baby's Gooch, teda ta hmm. dílka uh, tady té vzdálenosti mezi uh, análním otvorem a genitáliemi can tell us what chemical influences the fetus was exposed to hmm. in the womb. Uh, jakým chemikáliím no. byl uh, ten vystavený. Uh, vy, vystavený. Hmm. Takže to mi přijde děsivý a na jednu stranu taky hodně zajímavý. No je to alarmující, ale je to dobře, protože o tomhle jsem prostě musím mluvit. Jo, to není jenom o tom, že se snažíme někde jako chovat udržitelně to zajímá pár jako ekologicky smýšlejících, ale když už to má fakt dopad i na naši sexualitu, tak pojďme s tím pro Boha něco dělat. Jo? nebo? Mm. Ona vlastně v tom podcastu zmiňovala, že snad v roce 2050 už člověk nebude schopen se rozmnožovat bez vlastně nějakých klinik, které no, k tomu no, pomáhají. No. Ono to tak skoro už i teďka mm. je, protože já ještě zase jak už jsem ta generace 70. Tak nemám, jako, nebo tehdy nebylo běžný, že se muselo podstupovat umělé oplodnění. Jo? To, o tom se vůbec ani nemluvilo. Bylo, to byly úplně marginální případy, kdy ta žena nemohla otěhotnět. Tam byl opačný problém. Jak říkala moje mamka, potřeli se o mě trenky a, a už to bylo. Jo? Jako fakt to takhle bylo. Ty ženy byly plodný, nebo ještě ta generace před uh, generací mým mámy, tak to bylo úplně bez problémů. Dneska, jako i mladé ženy, s tím mají problém s otěhotněním. Hmm. A proto taky tak výborně bují ten biznis s, s, s těma klinikama, že ona umělý oplodnit. To je další věc, když nad tím člověk tak přemýšlí, jestli vlastně ten stát nebo něco výšeště ví, má zájem na tom, aby ty ženy byly plodné bez těchto zásahů, tak asi úplně není, protože to je opravdu obrovský biznis a kdyby si. Stát Nebo uh, nějaké nadnárodní společnosti mohly regulovat, uh, kolik se narodí lidí, uh, tak si myslím, že asi možná ten zájem bude naprosto opačný. No, je to jako se všem vždycky dobré položit si otázku, komu to prospívá. A stejně jako s lékama, než aby se teda uh, lidi uh, i v těch liních lékařů motivovali k prevenci tomu, aby se sami o sebe starali. Jakoby, proč třeba pojišťovna neproplácí nebo nedělá nějaký bonusový program lidem, který opravdu prokazatelně se snaží řešit stravu, zdravý životní styl, neproplatí vám, já nevím, sauny, uh, když, když tam nepřijdete deset let, měl byste dostat bonus za to, že jste zdravý. A ne, že dostáváte furt léky. Jako lékaři řeší symptomy, neřeší prevenci. To je jasná věc. Komu to prospívá? No tak jednoznačně farmaceutickému průmyslu. To, že jsou lidi nemocní, na tom se vydělávají obrovský peníze. Kdyby byli lidi zdraví, tak celý tenhle ten průmysl jako bude hodně, hodně brečet. To byl vlastně jeden z dotazů, když jsem pokládala na Instagramu do, no, vlastně dotaz hmm. na to, o co by naše sledující zajímalo tak ten jeden zněl tak, jak to, že vy máte daleko o, vlastně lepší informace než třeba lékaři, protože o, já jsem byla o, s miminkem hospitalizovaná dva dny v nemocnici a o, když jsem mu tam přebalovala, tak přišla sestřička a říká, no on má červený zadeček, mažete mu to? Já jsem říká, no já mám tady ten odilik krém, prostě tím to mažu. No to nemažte, to tím nemažte, to tady vemte sudokrém. A já jsem, ne, já jsem to bylo poprý, co jsem v životě slyšela sudokrem, tak jsem, no já jsem byla z toho vyřízená, tam tak říkám, no tak já to namažu. Zmizelo to. Ale potom, když jsem si hledala, co je sudokrem, tak jsem byla mm -hmm. vyděšená, co to obsahuje. Takže jsem se vrátila zase ke svým, nebo koupila jsem veladu, tam mi přijde super na opruzeniny ta i hezky funguje. Ale že když se zeptáme lékaře, Tedy odborníka na to, co bychom měli používat, tak úplně nemůžeme spolehat na to, že nám doporučí něco netoxického. Hmm. Je to tak a bohužel, já teda za to nejsem ráda, pro mě by právě tahle první nárazová linie odborníků, tak je sakra škoda, že se o tuhle sféru nezajímá, protože tam se ta maminka ptá primárně, tam se obrací k odborníkovi, jak má pečovat. Jo. Bohužel, většinou ani sestry, ani lékaři, pro ně to není téma. Oni tohle neřeší. Tohle není kategorie, kterou by si oni po večerech studovali. A teďka se chci omluvit všem uvědomělým osvíceným lékařům, kteří naopak a máme takový na skupině. To jsem se chtěla zeptat. Pozoruješ, že se o, jo. o tu problematiku genotoxik víc lékařů zajímá? Určitě lékařů a odborníků jako takových, ale oni pochopitelně prošli nějakým takovým zkostnatělým systémem Prostě evidence-based medicíny v tomto směru. Velmi skeptická vůči všemu, co se může tvářit jako nějaká alternativa. A je to úplně to samé, jako když jsou lékaři, kteří jsou vystudovaní lékaři, ale třeba se zajímají i o nějakou funkční celostní medicínu. Oni většinou odejdou do soukromého sektoru, protože je velmi obtížný s tímto smýšlením a s tímto přístupem k diagnostice a k léčbě vydržet v tom klasickém systému. Pojišťovna jim to neproplatí, oni nemají čas se věnovat tomu pacientovi v tom běžném jako zdravotnictví si to představ, že tam přijdeš a chceš vědět, že máš exém, jako který doktor má častě poučit o stravě. Bude zkoumat, kde žiješ, co dýcháš, jaký používáš prací prášek, co v té domácnosti máš, jestli máš nějaký stres, jestli měli tvoje rodiče alergie. Tohle nikdo neřeší. Dostaneš kortikoidy a naschledanou. prostě pět minut, deset minut a jdeme dál, a mám tady dalšího pacienta. Takže v okamžiku, kdy tuhle celostní péči by neplatila pojišťovna, tak ten doktor v tom systému nemůže fungovat. A on si to třeba může myslet, může mu to být i sympatický. Spousta těch lékařů třeba nemá problém třeba to propojit s homeopatií, nebo vám klidně i schválí tu přírodní péči, ale velká většina je spíš skeptická a prostě jsou to pro ně bláboly ale ani si nedají tu práci si ověřit, že ne, že my se fakt opíráme jako o studie. Já od Katariny mám desítky odkazů na relevantní studie, však je to vědec, inženýrka chemie, takže ona fakt nevychází z nějakých jako ezoterických časopisů, jo. Takže my bychom jim byli schopni poskytnout, že třeba ta, která složka může mít nějaký iritační potenciál, ale pro ně tohle zatím není téma, protože oni primárně řeší ten symptom a neřeší jako alternativu, která není schváleným léčivem. Jo, takže a plus druhá věc, na kterou ty možná narážíš, že jak do toho vstupuje vlastně ten obchodní zájem, Nějakých těch spolupracujících subjektů. Dítě je to tak stejný i s tou umělou výživou. Co je přirozenějšího a zdravějšího pro dítě než materský mléko? A přesto spousta lékařů řekne, mamince, úplně jako bez uzardění, uh, skončete s kojením a dávejte umělý mléko Sunar a ještě vám k tomu dá letáček a uh, Ježíš Maria, tak teď kde to smáš, jo. Jako co může být lepší než materský mléko? A teď my to víme, že ty farmaceutické firmy nebo ty díleři těchto věcí, že tam chodějí a že tam s nima jako mají ty kontrakty a to samé je i v těch nemocnicích s některou kosmetikou. Prostě je výhodný jim nabízet maminkám v té porodnici některý typ krému, některý mazání a prostě to neřeší ta sestra, na to taky nemá čas jako to moc studovat. Tohle je naše zodpovědnost. Já se na ně v tomhle směru nezlobím a jsem ráda, když třeba vás aspoň nechají vám to aspoň nevymlouvaj. Pane Bože, tak už to je jako velký plus, když vám aspoň jako nespůsobují stres tím, že ne, to nesmíte používat, tady máme naše a tohle to jsou nesmysly. Ať nás nechají být, ať si ta maminka fakt rozhodne o tom, jestli teda důvěřuje nějaký paní, která před 20 lety vystudovala zdravotní školu, ale o složení kosmetiky neví prakticky nic. A nebo jestli je ochotná si to sama nastudovat, důvěřovat teda nějaký komunitě, která se tomu účelově a velmi detailně věnuje a rozhodnout se co, na základě tohoto, co si koupí a co na to dítě použije. A můžeme se rozhodnout i na základě vlastní zkušeností. Tak já, když zkusím sudokrem a zkusím pak něco jiného a vím, že třeba sudokrem, který kde je ten parfém, uh, že je pro mě neakceptovatelný tak mám přece právo se rozhodnout pro něco, co ten parfém nemá, co mi dává větší smysl. Jo? Takže zase apeluju na to, že ten spotřebitel rozhoduje o tom, co použije a to samý ta maminka, nenechat se vyděsit. Vy jste matka, vy máte právo rozhodnout o tom, co na to dítě použijete. Fakt, jako my tady máme v Čechách zejména, neustále ten syndrom, ten mindrák, bílej plášť, elita, uh, oni jediný mají pravdu. Jak je teda možný, že na klinice v Kanadě, kde mimochodem třeba taky jsem tam zmiňovala jeden přístup na právě té klinice, kde přicházejí maminky na umělé oplodnění. Jak je možné, že tam na té klinice, na dveřích, už je nápis, že je zakázáno se tam vstoupit s umělým parfémem? Že už jsou o tom poučený ty pacientky ještě před návštěvou, že umělý parfém, jakoby, ať se nevoněj. Že ne, že to je škodlivý. Kanada, v Čechách, tady by vůbec doktor neviděl, o čem mluvíte. Jako na aby to dali jako na ordinaci, to upozornění. Jo, takže dva úplně stejná země a dva rozdílné světy a je to zase jenom o tom, že se uh, ten systém musí měnit postupně a tu změnu primárně musíme učinit my, co by pacienti a co by spotřebitelé. A pak se začnou i ty lékaři více, tom, nebo více tomu tématu věnovat pozornost. Uh -huh. uh, když jsme tedy u té kosmetiky, přichází uh... Období slunce, slunečních dnů, kdy se spousta lidí plánuje opalovat, nebo ji neplánuje, ale prostě bude se procházet venku a tomu slunci se nevyhne. Uh, je vůbec potřeba se vyhýbat slunci, protože dnes žijeme v představě, že slunce strašně škodí a že bychom se měli co nejvíc zakrý, zakrývat nebo ideálně mazat uh, pokaždé, když jdeme ven. Jak se na uh, vlastně opalovací krémy nebo celkově i na opalování dívá uh, non-toxic a jak na to net toxické opalování? No, to je krásná otázka, protože to je aktuální. A ono je to sranda, jak vlastně na non -toxic, vlastně se periodicky opakují tyhle dotazy podle sezóny. Jo? Takže před létem začnou dotazy na opalováky, pak dotazy na klíšťata a v zimě zase dotazy na takovou tu kosmetiku, která chrání, protože začíná, začíná prostě vítr a mráz a pokožka trpí. Za mě, pokud jde o opalovací krémy, základem je fakt nekupovat Opalovací krémy s těma chemickýma filtrama, to už je teďka i mezi odborníkama de facto jako velký fuj. Oxybenzon a podobné složky. Já nevím, možná to ještě asi na půltech najdete, ale funguje tam už ta překlenovací lhuta, to znamená, že výrobci to mohou ještě jako doprodávat, ale už se některé třeba filtry nesmějí vyrábět. A právě proto, že byly přehodnoceny jako výrazně škodlivý. U některých je dokonce karcinogenita. U některých je právě ta hormonálně destruktivní aktivita, o které jsme se bavili. A téměř bez výjimky jako asi neexistuje jediný chemický filtr, na který byste nenašla, nebo na kterým by šla nechat nic suchá. Nejde to. Prostě to jsou tak strašně škodlivé chemické látky, ty chemické filtry. Takže toto určitě ne. Co ale dělat, když třeba jsme fototyp že opravdu to sluníčko nám prokazatelně nedělá dobře. To je problém třeba fakt u těch lidí, co mají takový ten nádech anebo jsou hodně světlí a rychle se spálí do červená. Tak je to fajn se sluníčku vystovat, my to potřebujeme kvůli vitamínu D, kvůli kondici té pokožky. Když budeme pořád zavřený doma, tak fakt ta pokožka bude strašně bezbraná. Ale za to sluníčko naopak taky dává tím pigmentem, taky dává tu sílu krásu. Uh, takže za mě ano, sluníčku se vystavovat, ale s přípravou a s rozumem. A když už je potřeba teda použít ten opalovací krém, tak samozřejmě ten non opalovací krém na bázi minerálního filtru. Uh, ty jsou běžně na trhu už dneska a dokonce už jsou i takový, kde to nedělá ten bílý povlak, protože minerální filtr Zinek, uh, pokud se používá, tak mohl dělat ten bílý nádech a proto to spotřebitelé tak jako hejtují, že to není hezký, že to jako dělá trošku masku, tak teď už taky ne, ten ta verze clearzing, technologie clearzing, tak je vlastně srovnatelná s jakýmkoliv jiným opalovákem. No, já bych radila, pokud jsem dobrý fototy, to znamená, že mám ten teplej pod tom, dobře se opaluju, opaluju se do hněda a sluníčko mi nevadí. Tak se postupně na jaře vystavovat sluníčku, jako ne, že si tam jdu lehnout na 4 hodiny na plnou palbu ve 12 hodin, kdy se pravděpodobně spálím po té zimě, kdy není pokožka vůbec připravená, ale postupně pohybovat se. Ideálně pohybovat se, to znamená, sem tam stín, sem tam sluníčko a postupně zvykat připravovat. Tímhle způsobem v podstatě, pokud vám nevadí to, že to sluníčko de facto jako může způsobovat nějaký volný radikály, je to jako do jistý míry, to je oxidační stres. Sluníčko je strašně prospěšný, vitamin D získaný ze slunce je nejideálnější, to je bez diskuze, ale jistý oxidační stres tam vzniká, pokud mám toho slunce fakt hodně a pokud už taky mám nějaký věk, jo, protože prostě stárnuli, tak už ty volní radikály Nejsou uh, jako super z toho sluníčka. Ale já bych se mu nevyhýbala úplně, uh, nepoužívala bych opalováky pořád, ale spíš by se snažila tu pokožku postupně připravit. A perfektní typ je třeba používat Astaxantin, co by vlastně orální suplement, který připravuje kůži na to sluneční záření. A já letos se chystám úplně opalováky jako vyřadit, i ty netoxický, a prostě jedu jen na tom astaxantínu a chci tu pokožku připravit na sluníčko. A nějak se můžu vystavovat rozumně, jo? jako nebej čtyři hodiny někde na přímý palbě e, nepřipravená. Ale pokud už tu pokožku připravím, tak si myslím, že není problém vlastně se jich úplně i vzdát, těch opalováků. Hmm. Tak, my jsme teď tady museli udělat uh, kojící pauzu, ale uh, bude to trvat díl, tak budeme pokračovat. Aspoň uděláme tady reklamu kojící. No, já jsem pro. Uh, ještě jsem si chtěla zeptat, když jsi tady zmiňovala i tu přípravu vnitřní, mm. tak co všechno může člověk udělat pro to, aby tu svoji pokožku právě připravil zevnitř? Mm. No, je to super téma. Já jsem ráda, že to můžeme trošku zpropagovat, protože o tom se ještě mnoho neví. A pojďme si teda na rovinu říct, že tady v rámci teda střední Evropy jako nejsme úplně adaptovaný na e, extrémní slunce, jo, takže pokud se mě teď někdo zeptá, jedeme k moři, e, můžu si dovolit jet bez opalováku? Ne, tam fakt ne. Teď, když ještě nejsme pozimně připravený, tak se samozřejmě spálíme. E, nejsme v rovníkové Africe. Ale myslím si, a osobně to letos i zkouším, a dává to smysl a logiku, že pokud se tomu sluníčku budeme rozumně vystavovat a zároveň se připravíme i takzvaně vnitřně, tak to zvládneme a nemusíme používat opalovák. Taky z, tohohle, z téhle kategorie bych fakt vyčlenila ty lidi s tím hodně špatným fototypem a tam je to asi, nevím, možná by to šlo, ale já teda nemám možnost to vyzkoušet. Ale na sobě to zkouším. A domnívám se, za prvé, snížit zánětlivost v těle, protože to souvisí potom i třeba s tvorbou pigmentových skvrn. Hormonální změny tomu moc nenahrávají, to ví každá žena, která má pokožku úplně cyk a v životě se jí neudělala nějaká pigmentová skvrna a najednou třeba po těhotenství nebo po třicíce zjišťuje, že se jí dělá jako flaky na obličeji. To jsou právě ty hyperpigmentace, který způsobuje pak to sluníčko, ale primárně za to můžeme my. Ne až tak to sluníčko, ale to, že něco u nás je v nerovnováze. To znamená hormonální profily v nerovnováze a může za to třeba i ta zánětlivost. Tam my jsme se o tom bavili, že omega trojky kvalitní, že tomu mohou pomoct, aby jsme snížili ten zánět v těle. A ten oxidativní stres, protože ano, sluníčko vlastně může emitovat volné radikály, takže nám ten oxidativní stres v té nadměrné míře způsobit může. Jakákoliv kvalitní, chytrá non suplementace, která snižuje tu zánětlivost v těle a vlastně působí antioxidačně, tak nám pomáhá vlastně i dobře snášet to sluneční záření a ta pokožka tím pádem nebude mít sklony se spalovat, nebudou se tvořit pigmentové skvrny. Takže za mě určitě orálně dobrý omega-3 a právě ten astaxantín, co jsem zmínila, což je vlastně pigment získávaný ze sladkovodní řasy, a On sám o sobě je antioxidantem, takže to je to, o čem jsme se bavili, že zamezuje tomu oxidativnímu stresu v těle, ale současně pomáhá pokožce připravit se na to sluneční záření k lepšímu opálení bez spálení. Jo, je to složka, která se dá dneska na trhu sehnat v prvotřídní kvalitě, v podstatě v biokvalitě je bezpečná dokonce i pro děti. Já mám často dotazy, jestli to můžou děti. Můžou od třech let určitě, jinak je to samozřejmě regulovaný legislativou, že u těch mladších dětí, ale tomuhle bych určitě dala šanci, a ty opalováky používat opravdu jenom, když to jinak nejde. Mm -hmm. no. No, když ty teda tady zmínila omega-3 a astaxantin, ten se vyskytuje v, v olej z krylu. Taky, Jak ano. se z hlediska non-toxic díváš na kryl olej? Hmm. Za mě, mám ho doma taky, je to za mě skvělá věc, protože jedna, která spojuje jak ten astaxantin, tak právě ty kvalitní omega-3, snižuje pro zánětlivost, zlepšuje vůbec imunitu, je perfektní pro lidi s autoimunitou, s alergiemi, potlačuje i histamin, myslím, v nějakém hledisku. Jediný, kdy by mohl dělat problém, co jsem se tak dočetla, tak u lidí s refluxem, tam se nedoporučuje, takže tam opatrně, ale za mě určitě doporučuju kvalitní kryl, olej je skvělý. A zase se dá se na dobré kvalitě už dneska normálně na českém trhu. Takže zase jeden z těch suplementů, který je dobrý brát, a vždycky jako to brát trošku s předstihem, jo, nemyslet si, že teďka, když už vlastně začíná hodně svítit a nasadím teď Astaxantin a kryl a pojedu za týden k moři, že je to OK. Jo, to chce fakt prostě s přípravu promyšleně měsíc, dva měsíce předem. Ale nikdy není pozdě. Jo, pokud plánujeme dovolenou v létě, tak klidně už i teďka s těma suplementama začít. Promiň. Když jsme tedy u toho opalování, tak jak je to u dětí? Protože to je zrovna teď moje téma, které budu řešit. Je potřeba mazat malé děti? Mm -hmm. Tohle je důležitý zmínit kategorie miminka, prosím vás, tam opravdu se musí to dítě před sluníčkem chránit. My jsme to, myslím, i v knize zmínili, v kapitole péče o dítě, takže samozřejmě miminka jako nemají ještě ten pigment v pokožce a nemají tu pokožku adaptovanou na přímý sluníčko chránit. Jo, do toho roka určitě chránit, pokud je to nutné, tak to miminko namazat non-toxic opalovákem, ale primárně by měl být zákryt, to znamená, že stín, jsou i takový nějaký UV deštníčky pro malý miminka se dají používat, oblíkat to miminko správně, použít nějakou tu plínu na hlavičku v kočárku nebo přikrýt ten kočárek nějakou plachetkou, pokud to dítě, jako nedává to dítě na sluníčko, že jo, vysloveně. Ale pokud jsem delší dobu venku a nejde se úplně vyhnout tomu sluníčku, tak fakt se snažit spíš tím zdravým textilem, protože si nemyslím, že by bylo ideální hnedka od malinka to dítě celý od hlavy po paty mazat, jo. On sice non-toxic opalovák by měl být OK, ale víte co, syndrom předběžný opatrnosti. Jo, tam je vždycky lepší chránit to miminko před tou velkou expozicí sluneční. Takže kategorie do roka, za mě to je úplně jako mimo, tyhle doporučení. Fakt jako nemyslete si, že nad miminko a je to v pohodě, chránit ho před sluníčkem a případně jako jemně namazat, když už to jinak nejde. No a u větších dětí tam záleží na, to, jak, na, na tom, jak dlouho je na expozici sluneční. Zase, jak to dítě to sluníčko snáší, že to je taky podle toho fototypu a podle toho, jak to dítě je případně zdraví. A opalováky pro děti v non-toxic verzi jsou na trhu, ale mně se třeba víc líbí prostě nechat to dítě běhat, pak když už se mně zdá, že už je jako hodně prudký to sluníčko, tak ho zase z toho stáhnout, to, to dítě z toho prudkého slunce a jako přistupovat k tomu nějak s rozumem a nemusím to dítě pořád mazat. Jo? Nemyslím si, že je ideální jako tohle dělat, protože i ten non opalovák zabraňuje vstřebávání vitamínu D a to nechceme. No, takže když to budeme jako striktně mazat, tak zase nebudeme mít to přirozený D, No. To je vlastně další věc, kterou jsem se chtěla zeptat. Pokud ta miminka nejsou vystavována slunečnímu záření, je potřeba jim suplementovat celý rok ten vitamin D, protože to asi úplně není zase přirozené. Hmm. získávají to třeba i z mléka, ten určitě, D? Určitě, My se té suplementaci v rámci Non-Toxic taky věnujeme a je pravda, že to je velký téma, konkrétně to, ten vitamin D. jako O tom se neustále vedou polemiky, zda ho máme dost, nemáme dost, jestli to dítě přijme dost ze stravy z materského mléka. Obvykle do odborníci doporučují suplementaci pro děti. My se k tomu stavíme trošičku bych řekla skepticky, protože pokud se jedná o ten klasický Vigantol, tak je je to vlastně synteticky zpracovaný vitamin D, který pochází extrakcí z lanolinu. A jak už jsme se tady bavili o těch hormonálních disruptorech, lanolin uh, může trpět kontaminací pesticidy, což jsou ty hormonální disruptory. Takže pro nás jako Vigantol není cesta jako suplementace pro děti. Uh, pokud to dítě je zdravý, maminka je zdravá a maminka kojí, tak si osobně myslím, že já třeba bych se nebála jít cestou nesuplementace. Prostě vsadila bych fakt na to mateřské mlíko a na rozumnou expozici sluníčku. A pokud to dítě zdraví není a prokazatelně tam ten vitamin D jako suplementovat je nutno, tak pak jsou verze nelanolínové třeba z rostlinných zdrojů, které se mně zdají trošičku jako rozumnější, ale to si myslím, že už je fakt jako o to. pak nějaké individuální konzultaci podle Konkrétního případu. Jo. to nejde, nejde to paušalizovat úplně. Ne. Když už jsme tedy zmiňovali suplementaci, doplňky stravy, tak jak se uh, svět non-toxic dívá uh -huh. na suplementaci? Uh, je to v pořádku, anebo uh, skutečně si myslíte, že se všechno dá v dnešní době těch stresorů, které všude jsou, získat z jídla? Hmm. To je taky dobrá otázka, a opět my nejsme absolutně asketický v tomto směru, protože náš životní styl prostě není takový, aby jsme mohli zaručit, že všechno, co potřebujeme, dostaneme kompletně ze stravy. To bychom museli fakt žít v prostředí, kde pěstujeme organicky, nejsou žádné kontaminace a hlavně máme ideální tu skladbu talíře a nemáme ani žádný vnější vlivy, který nám způsobují právě ten oxidativní stres, celkově stres. A nejsme zdraví. Jako v okamžiku, kdy se dneska na sebe podíváme na svý zdraví, tak jako hodně z nás je v dezolátním stavu, hodně z nás má nějaké problémy. A tam za mě a vůbec jako za Světnon Toxic považujeme nějakou rozumnou kvalitní suplementaci jako za prospěšnou. V rámci toho ale je potřeba zmínit, že na prvním místě by vždycky měla být kvalitní strava, ideálně teda organická, a doplnit ty deficity a ty díry v tom našem talíři doplnit kvalitní suplementací je za mě v pořádku, ale v rámci Non-Toxic se opět orientujeme spíše na doplňky, které se etablují i z whole, whole food, to znamená z celých potravin, aby tam ty látky prospěšný působily synergicky, to znamená ne, že žádný syntetický izoláty a Vysloveně syntetické vitamíny, minerály, to pro nás není úplně cesta, protože dost často je to pak ještě obohaceno tou omáčkou, aditiv a éček, tak to vůbec. Čili mm, za non-toxik, jako v lékárně, toho moc nekoupíte. Ale existují dneska už výrobci, u kterých uh, si myslím, že je docela už dobře nastavená právě ta filozofie, jak k tomu přistupovat k té suplementaci. A pokud uh, m, už to v rámci té výroby jako technologicky lze, tak za mě není problém suplementovat hlavně, že ta příroda to nabízí, jo, ale ne vždycky máme tu možnost to zařadit do stravy. Ale chce to už trošku na nějakou vědomost a nějakou znalost problematiky. Věžnej laik se v tom absolutně nemá možnost sorientovat. Takže my se snažíme v rámci Non-Toxic upozorňovat na to, že suplementace ano, v rozumné míře, z jakých zdrojů, jak to kombinovat, jaký jsou třeba kofaktory k těm uh, aktivním látkám, formám a jak k tomu přistupovat. Je to i součást vlastně Non-Toxic filozofie, že suplementaci se nebráníme, ale měla by být uh, Ideálně z přírodních zdrojů a z kvalitních surovin. Uh -huh. uh, velmi důležité téma, které zajímalo spoustu lidí, bylo uh, non-toxic a těhotenství, případně. Příprava na těhotenství, protože já vlastně i přesto, že jsem dlouhou dobu si myslela, že dítě mít nebudu, tak jsem si uvědomila, že posledních několik let pro mě byla vlastně příprava na těhotenství, jak co se týče stravy, tak i co se týče třeba toho, že jsem se zbavila netoxickým způsobem amalgámu, které jsem mm -hmm. měla, i to, že jsem přestala používat vlastně toxickou kosmetiku nebo více méně. Tak co podle vás, nebo i parfémy, co podle vás je opravdu zásadní pro to, aby se žena připravila na těhotenství a čemu se vyhnout v těhotenství? Protože třeba taková věc, jako barvení vlasů během těhotenství, tak když jsem se bavila s kamarádkou, která už má dvě děti, která mi radila ohledně věcí, co se týče těhotenství, tak tam mi říká, že je to v pohodě. Ale vlastně, když jsem si to potom hledala, tak jsem zjistila, že to úplně tak v pohodě není a radši jsem šla tou předběžnou opatrností a vyhla jsem se úplně všemu, což je uh, vlastně i uh, dotaz, který často do, dostávám, co jsem děla, udělala se svými vlasy, že najednou mám dlouhé a uh, celkem kvalitní, tak jsem nebá rok u kadeřníka. Mm, no, perfektní. Tak já myslím, že jsi to vlastně sama řekla. Všechny ty principy, co by měla Žena v rámci přípravy na těhotenství ideálně podstoupit, tak se vlastně instinktivně provedla, ale ty už si o tom nějakou znalost měla. E, jako je to tak? Jo. Tady to není o tom, že musí žena se jako zavřít někam do jurty a eliminovat úplně všechno a vzdát se nějakého sociálního života a vzdát se těch zkrášilovacích procedur. Jsou alternativy, ale opravdu, když bych měla na něco apelovat u žen. Pokud se chystají na miminko, tak právě ta příprava, už ta příprava před otěhotněním toho chrámu, který bude nosit plod. To je strašně důležitý. Samotný těhotenství, tam to chápeme, tam víme, že některé látky prostupují placentou, tam se ta žena instinktivně docela snaží chránit a jako přemýšlet o tom. Ale už to, v jakém stavu já mám to svoje tělo, organismus před otěhotněním, je neskutečně důležitý. Takže to, že si, si zdala ten čas, udělala si ohromný krok právě pro zdraví svého miminka. A já apeluju na všechny ženy, které se v budoucnu chystají otěhotnět, ačkoliv si to třeba teď nepřipouští, jsou mladí a nemají ještě jako na tom myšlenky, tak už teď se snažte to tělo nevystavovat té toxické zátěži, protože třeba za rok, za dva budete chtít otěhotnět a tam už je dobrý mít to tělo fakt jako dobře připravený. Jednak to pomůže otěhotnění samotnému a jednak vlastně se naučíte, ty principy už si je osaháte, zjistíte, co vám funguje, nefunguje, naučíte se volit ty alternativy, pokud se nechcete úplně vzdát, jak ty říkáš třeba barvení vlasů, tak se ta žena může euh, naučit třeba henovat a používat henu v rámci barvení. A to taky není hned, to není na jednu aplikaci, je potřeba si o tom něco přečíst, vědět, jaký se používají poměry těch rostlinných prášků, jaká teplota, jak se to aplikuje, jak dlouho. To je dobré se tomu věnovat už předtím, zkusit si to, zda to funguje, vychytat si to. Konkrétně u barvení vlasů, pokud teda někdo nechce používat henu, existuje taková zelená chemie, která je maličko zdravější než běžné barvy. Já to nechci doporučovat, protože pořád je to chemie, jo? ale existují výrobci, kteří dělají pokud možno trošičku méně škodlivé ty barvící směsi. A když ta žena by se za žádnou cenu nechtěla toho vzdát, nějakých toho barvení a nechce přejít na henu, tak když už tak teda aspoň tenhle kompromis, anebo pokud je to teda blondýka a chce se odbarvovat, tak třeba volit jemný melíry a nedávat ty melíry úplně k té hlavě. Jo? Jako dát to fakt až třeba ten centimetr, nebo udělat to tak, aby to nemuselo být až na pokošku. To se dá. No, ale pokud ta žena má tu možnost, že se barvit nemusí, je to ideální. A to samý s kosmetikou. Ať se ta žena v přípravě na těhotenství naučí eliminovat, nejen eliminovat to nejhorší v té kosmetice, ale ideálně se obejít jako bez toho, na co byla zvyklá a co jsou zbytečnosti, to znamená barvení třeba jako laky, jo, barvení nechtů, to je naprostá zbytečnost, to nepotřebuje maminka vůbec, ani pak na to stejně nebude mít čas, až bude mít miminko, jo. tak na co? Další věci, třeba laky na vlasy, to je taky jako zbytná věc, která se buď dá nahradit dobře, anebo to vůbec prostě nepoužívat. Takových příkladů je celá spousta. My bychom možná mohli udělat vůbec někdy nějaký podcast nebo se tomu věnovat i v Non-Toxic nějaký, nějaký webinář nebo přednášku na téma příprava na uh, miminko, těhotenství a ta poporodní péče, protože tam by ta žena měla být opravdu hodně obezřetná a extrémně opatrná, protože tohle je důležitý období pro to dítě, to, jak bude ten první rok probíhat a jak, jaké toxické zátěže bude vystaveno pro jeho další zdraví a vývoj. Mm – -hmm když se od dětí přiblížíme k našim miláčkům jiným, a to jsou hmm. zvířata, tak my jsme ještě před začátkem podcastu řešili taky aktuální téma, to jsou klíšťata, protože se našemu pejskovi snažím už od štěňátka nedávat žádné toxické věci, což si myslím, že tablety, které proti klíšťatům se dávají, tak se za to mohou považovat, já jsem je zatím nedala, ale je pravda, že náš pes nosí Velké množství tlýšat mm -hmm. domů, což samozřejmě s miminkem není úplně optimální, když se začne třeba plazit po zemi. Je možné se v rámci non-toxic účinně také starat i o zvířata. Uhum. A je to veliký téma, já si myslím, že se to bude rozvíjet, protože tak, jak non se rozvíjí a primárně řešíme nás, naše zdraví a miminka a děti, tak postupně rozšiřujeme tu non péči i na zvířata. Tady možná ještě kromě těch klíšťat, ke kterým se dostanu, bych ráda zmínila, že pokud máte doma zejména kočičky, tak je vhodný a máte rádi, tak je vhodný přemýšlet nad netoxickým úklidem. A být obezřetný, hlavně v té úklidové chemii a drogérii, protože ta kočička chodí po té podlaze, ale on i ten pes, ale kočka se umývá, olizuje si celý to tělíčko, takže ona fakt to, co na co šlapé, to potom taky slízne. Tam i u těch no. koček, pokud se nepletu, tak jsou problematické i esenciální oleje. Mhm. Ano. To je taková jedna záludnost, kterou je potřeba vnímat i v non-toxic péči, protože hodně těch produktů úklidové uklidových a uklidové drogérie i non-toxic, tak bývá obohacena přírodní vůní na základě těch esenciálních olejů. A některé kočky bohužel špatně metabolizují, nemají ten správný enzym v játrech a špatně meta metabolizují ty esenciální oleje. Může jim to způsobit vlastně i intoxikaci Pejskům se to tak často neděje. Pochopitelně ono je to v tak malých koncentracích, pak se to ještě naředí rozprostře po tom prostoru, ale spíš by to byl problém, kdyby někdo měl třeba potřebu léčit třeba právě i ty klíšťata u kočky netoxicky a třeba jí aplikovat dejme tomu tea tree oil na srst nebo na kůži, aby to odpozovalo klišťata, Na to pozor, to fakt můžete kočičce ublížit. To se nám teda, to je taková příhoda, co se nám stala Loni s Pejskem a mojí kamarádkou mm -hmm. Hančou Valaškou, se kterou děláme workshopy, tak jsme byli na Šumavě a malý měl kliště a ona říkala, že si na všechno dává tea tree oil, takže mu na to kápnem tea tree oil. Tak jsme mu to tam káply. A já jsem o tom pak přemýšlela, říkala jsem si, jo, já nevím, jestli je to úplně jako OK, protože si myslím, že jsem někde četla, že to je pro psy mm -hmm. toxický. Tak jsem si to hledala našla jsem, že prostě dvě kapky můžou psa zabít. A to bylo zrovna buď státní svátek nebo víkend, jak je klasický, když se něco stane zvířatům. Takže jsem někam se dovolala na nějakou veterinu. Tam mi řekli, že když je to takhle velký pes, že je to v pohodě, ale že třeba u, York, u, York, mm -hmm. u Yorkshire, by to mohlo být problematický, takže určitě pokud budete aplikovat esenciální oleje na zvířata, tak není pravidlo, že všechny jsou bezpeční a nejdřív si to radši ověřit na internetu nebo s veterinářem zda je to vůbec možné. Nebo s kvalitním certifikovaným aromaterapeutem. Jo, tam v rámci právě těch esenciálních olejů bych asi směřovala pozornost, protože to je vlastně i odborná věda pracujeme s nějakým biochemickým profilem těch olejů a to ten lajk like vůbec netuší. Je to velmi koncentrovaná látka a tak, jak to může senzibilizovat nebo i iritovat normální lidi, ne každý bude ten jeden esenciální olej snášet dobře a bude rozhodovat koncentrace a způsob užití, tak i u těch zvířátek to může mít limity. Takže dejme tomu, že v té úklidové drogérii to u pejsku může být ještě v pohodě. U kočiček s opatrností, tam bych možná já dala tip spíše používat ty neparfemované verze, anebo se zaměřit na ty hlavně mechanické způsoby čištění, takže třeba horká pára, já mám doma taky kočičku a mám, používám parní mop. A nebo ocet, horká voda a jako fakt jít tou cestou minimalismu těch prostředků uklidových. U těch pejsků ti snášejí esenciální oleje lépe, ale spíše teda tou inhalační cestou, pokud jde o to topické použití na kůži, vždycky s opatrností. No ale co s těma klíštětama, že jo? Protože u non repelentů se právě většinou cílí na to kompozici z esenciálních olejů. Takže se nám to trošku tluče. Za mě je to hodně o tom uvědomění nebo uvědomělým výrobci, který to zná a který spolupracuje při výrobě s dobrým aromaterapeutem a má ty znalosti uh, esenciálních olejů natolik velký, aby věděl, jaká tam má být koncentrace a jaká tam má být kompozice, protože ty oleje se vzájemně mohou ovlivňovat. A on prostě ten výrobce musí ručit za to, že toto zvíře snese. A my bychom měli vždycky udělat zkoušku snášenlivosti. Pokud to zvíře jeví jakýkoliv známky neklidu nebo třeba frká, je mu to nepříjemný, tak to nepoužívat vůbec. Ale jinak existují repelenty i pro zvířata, které se dají použít a které jsou jemný a kompozičně bych řekla kvalitně udělaný s nějakým tím odborným backgroundem. Vím, že třeba máme dobrou zkušenost s Wooden Spoon značkou, která má repelent, který je vhodný jak pro děti malí, tak pro zvířátka a v celku jako z té praxe se ukazuje, že docela funkční, ale nespoléhala bych na to prostě u těch klíšťat stejně jako u jako tam ani toxic, ani non-toxic cesta není nikdy stoprocentní, že vám to zaručí, že to klíště to zvíře nechytne. Jo, takže asi k tomu přistupovat tak, že to nemusí stoprocentně odpuzovat, zamezí to asi nějakému většímu při, nebo něčemu množství těch klíšťat, který to zvíře přinese, ale primárně je to stejně o tom, to zvíře asi prohlížet, eliminovat to mechanicky, pokud už tam k něčemu dojde, a hlavně se z toho nějak nestresovat. Jo? Já znám lidi, kteří k tomu přistupují, takže uh, to nejsou nebezpeční zvířata, ale my, co už jsme masírovaní právě tím strachem z boreliozy a z těch následků boreliozy, uh, tak. Uh, máme tendenci se nějak těm klíšťatům vyhýbat a používat repelenty, ale je pravda, že třeba my, když jsme byli malí, tak se to vůbec neřešilo. Tam vůbec jako téma borelioza nebyla nějak jako aktuální a měli jsme nespočet klíšťat jako děti. A nepamatuju se, že by kdokoliv měl potíže, jo. Ale tím teda nechci nabádat, aby jsme se na to vybodli úplně. Vždycky, já třeba i do lesa, když chodím, tak to řeším tak, že nechodím prostě bosky v porostech, kde vím, že ty kliště tam můžou být. Tak opravdu používám nějaké tenisky, ponožky a zkoušela jsem různé metody, fenikl a. Takový ty přírodní odpuzovače. Ve finále bych řekla, že mě nejlépe funguje kompozice některých esenciálních olejů, hlavně levandule, některé typy citrusů, tak dobře fungují. Ale jde to vždycky konzultovat s kvalitním aromaterapeutem, který vám poradí konkrétní třeba koncentraci jak na to zvíře, tak na to dítě, tak na toho dospělého. Jo, ale když bych teď měla vyplivnout jeden nějaký typ rychleji honem, tak abych asi zkusila ten Wooden Spoon repelant. Mm -hmm. Když zase udělám takový příměr k tomu stravování, tak člověk, který vysadí například lepek a jedl ho celý život, tak když ho nějakou dobu nejí a pak se ho dá, tak vidí, že ta reakce je daleko větší, než když ho jedl pořád. Pořád mu bylo trošku blbě, ale nevěděl z čeho. A když ten lepek vysadí, tak na to má potom pozná, Že to je z toho lepku. Mm -hmm. Dá se říct, že stejně reaguje tělo člověka, který začne žít non-toxic. Já třeba osobně jsem vždycky milovala parfém Dior uh, Jador a stále mám nahoře ještě, uh, ještě pár lahviček, ale teď, když si k tomu čuchnu, tak je to pro mě, rozbolí mě z toho hlava. Uh, vlastně už mi to nevoní a stejně tak cítím, opravdu extrémně vnímám, když je někdo navoněný, tak s ním nemůžu být v místnosti nebo stačí, když projde chodbou a bolí mě z toho hlava. Je to tím, že to nepoužívám, nebo že jsem na to najednou prostě extrémně citlivá? Mm -hmm. To je zase dobrá otázka. Já teda mimochodem jsem milovala Dior Edict, jo? takže chápu to. <laughs> měla jsem taky závislosti na těchto parfémech a značkách a byla to byl to můj koníček, ale já jsem fakt měla kosmetickou skříňku posetou těma značkovýma parfémama. Takže vidíte, že Někdy ten život jako člověka zavane do úplně jiné sféry, a dneska už mám stejný pocit z toho a dokonce se tomu jako cíleně vyhýbám, protože mě to vysloveně irituje. Já bych jenom chtěla upozornit na to, často se na to ptají nebo i maminky mají někdy obavu, když teda budou eliminovat ty toxické složky nebo tuhle kosmetiku, kterou my považujeme v uvozovkách za toxik, aby nevznikly třeba tomu dítěti nějaké alergie, aby si vlastně nevyvinul nesnášenlivost na ty chemické látky a že pak vlastně nebude odolný, když s tím přijde do styku. Jo. Tak to je podobné jako s tím lepkem. A já dávám spíš takový příměr, jako tak kuřte, abyste náhodou potom jako neomdleli cigarety. Jo. Tak prostě tak si trénujte to kouření. No. Jako dítě to blbost, jo. nejde to takhle otočit. Vždycky vám prospěje se té chemické škodlivé, prokazatelně škodlivé látce vyhýbat. Vždycky. A to, že to budeme citlivě vnímat, ano, to rozhodně budeme. A ideální příklad je právě na tom chemickém parfému. Tam jde pak jenom o to, jak to jako manažovat, jo? jak k tomu přistupovat, protože samozřejmě vy třeba vyeliminujete ten parfém u sebe, začne vám vadit, ale co dělat s těma ostatníma lidma, který teda ho ne neeliminovali a vy s nima jedete autobusem nebo s nima sedíte na koncertě. To se mi stává často. Tak to je pak už taková spíš jako sociálně logistická záležitost. A já v tom prostředí, kdy někdo je navoněný, nejsem často, takže většinou prostě nějak zatnu zuby a přežiju to a snažím se jako nebýt z toho nervózní, protože vím, že když už jenom snížím tu expozici, tak jsem výrazně pomohla svému zdraví a netrávím ten čas s tím naparfémovaným člověkem stabilně. Ale to, že začneme vnímat sami u sebe, že se nám změnil vlastně ten postoj k tomu, že už to najednou není příjemná vůně, ale je naopak velmi nepříjemná. To je přirozený. A naopak je to známka toho, že ten náš mozek a ten náš organismus reaguje velmi zdravě. Zejména u těch syntetických vůní, o kterých jsme si už řekli, že na nich fakt není jako nic dobrýho. Kromě toho, že nás ten průmysl jako nutí je používat, jo, ale je to nesmysl. Tak nastane po nějaké době eliminace, u někoho to může být dřív, u někoho později, ale v okamžiku, kdy my to přestaneme používat a přestaneme se tomu vystavovat, těm umělým vůním, tak se nám vrátí ta přirozená schopnost detekovat, že to je špatně a že nám to vadí. Protože my v okamžiku, kdy jsme přehlceni těma syntetickými vůněma, tak nastává efekt takzvané čichové únavy. Já dám zase nějaký příměr. Pokud budeš, Jani, pracovat dlouho, dejme tomu v LDNC, a bude tam ten jako opravdu smrad, jo? já teď nechci, aby to znělo pejorativně, ale pokud jdeme, nebo i do nemocnice, cítíte tam tu silnou, ten silný zápach dezinfekce a všech těch různých chemikálí a je to a nemoci a je to nepříjemný a cítí to každý. A to samé cítí člověk na non-toxic a vlastně cítí ten parfém jako nepříjemnou složku, nepříjemný chemický zápach. Ale pokud v tom budete celý den, dnes a denně budete pracovat v tý, právě třeba v té nemocnici, tak už vám to nepřijde, že to tam smrdí, zvyknete si. A to samé je u toho parfému. Prostě já, když tím budu navoněná od rána do večera a pak je tím navoněná ještě kolegyně a pak jdu do obchodáku, kde prostě to voní všude tak mě to přijde jako úplně normální a nebude mě to vůbec nic dělat, respektive nebude mě to nějak iritovat. Ten mozek si na to zvykne a už to přestane jakkoliv hodnotit. Ale jakmile se tomu začnu vyhýbat, najednou ten mozek začne vysílat signály, že mi to vadí, že mě to dráždí, že je mi to nepříjemný a že chce, abych se tomu vyhnula. Takže naprosto přirozená, velmi zdravá obraná reakce. Doporučuju, aby si to každý zkusil, stejně tak, jako když se budu vyhýbat cukru. A jsem zvyklá předtím sladit tři kostky denně, a třikrát denně v kafy a pak přestanu na měsíc sladit a vypiju něco takhle sladkého, tak mně to přijde prostě nechutný. Nebude mi to chutnat. Je to úplně to samé. Naučme se prostě tyhle věci, které jsou prokazatelně škodlivé, vyeliminovat, a pak naopak tuhle reakci, vítejme, protože ten organismus se dostává do rovnováhy a on se nás snaží varovat před tím, co nám škodí. Když si tady to přirovná k tomu cukru, tak mi to přijde zajímavé i v tom obráceném hledisku, protože přesně jak si řekla, tak když sladíme hodně a pak ten cukr ubereme nebo celkově tu sladkou chuť, tak nám přijde všechno sladké, ale já třeba jsem začala, máme na e-shopu čokoládu Choc, to je taková veganská čokoláda, která je slezená kokosovým cukrem. A já jsem celou dobu na cukr free jsem prostě nedla nic, kde je přidaný cukr nebo úplné minimum třeba 99% čokoládu. No a začala jsem si během těho tenství, to je taková malá čokoládka. A když jsem ji ochutnala poprvé, jak jsem si říkala, že to je extrémně sladký, to se nedá jako jíst. No ale potom, uh, já jsem zvykla si ke kávě dávat čokoládu a potom jsem neměla tu svoji 99%, tak jsem si dala tuhle ke kávě. No a ono, když to zapíš tím kafem, tak už se to jako naředí a mm -hmm, není to tak sladký. Mm -hmm. A já jsem si na to tak zvykla, že si ji dávám ke každému kafi a vlastně teď jsem si ji dala samotnou a říkala jsem si, už že je to vlastně je to jako skoro... <laughs> Jako je to trošku slačí, ale je to už skoro akorát. A jak jsem mi vlastně tím, že jsem si zase zvykla mm -hmm, na to mm -hmm. slačí, tak se to velmi rychle zase vrátí na to, ty jo, tohle je docela v pohodě. Přesně. A říká jsem si, nesmím to jako nechat sklouznout k tomu, že si najednou začnu dávat dvě ty čokoládky, protože potom je velmi jednoduchý sklouznout k tomu, že budu pít litry džusu sladkého a A ze třech cigaret se snadno dostaneš na deset. Prostě to tak je, to tělo je v tomhle hrozná mrcha, že když ho vystavujeme něčemu, stabilně, tak to snad ani není závislost, jo, ale je to prostě adaptace, my si na to zvykneme. A tolerance, tak. A my si na to zvykneme a pak, když malinko přidáme nenápadně, tak to tělo se opět zase na to adaptuje, zvykne si a pak už jsme zase v pluseru, no. Takže na to dávat pozor i právě uh, s tou netoxickou domácností, mm -hmm. protože uh, já jsem jednu dobu byla úplně non-toxic, ale potom, když se to moje tělo uzdravilo, tak jsem si říkala, no jo, ale já když si dám tohle uh, konvenční pinový tužidlo, tak ty vlasy vypadají líp, než když si dám mm -hmm. to přírodní. Teď jsem si to začala dávat říkám si, no ale, no to asi nebude úplně OK, protože když to budu dělat delší dobu a celou dobu mi to nebude nic dělat, tak si potom tam nastříkám ten lak, jo. Jo, a zase, jak jsi říkala, kumulativně se to zase ano. nahromadí, a pak zase bude nějaký problém. Takže je jo. potřeba na to i takhle myslet, že jako to, že mi to nic nedělá chvíli, neznamená, že zase za pár let mm -hmm. nespadnu mm -hmm. do nějakého většího problému. No. Je to o té rozumné míře. A to je dobrý, že jsi to nakousla, tohle téma, protože to by mohl být i vlastně podnět k, tom, k těm, kteří se obávají že si vlastně velmi ubližují v rámci, no, nebo v rámci jako klasický domácnosti, teďka chtějí přejít na non a začne je to silně stresovat, že? protože zjistí, čemu všemu se vystavovali a že nejsou schopni třeba eliminovat všechno. Tak tady v tom bodě je dobré říct, že každý krok se počítá. I kdybyste začali jenom výměnou mídla za takovéto klasické, hodně chemické tekuté a dáte si tam přírodní tuhé, Krásně voňavé, esenciálním olejem voňavé mídlo. Já už dneska ani ty esenciály nepotřebuju, protože já už cítím, jak už mám ten čich velmi teda vytříbený díky eliminaci, tak mě voní přirozená vůně těch základních surovin a už tam ani nepotřebuju moc těch esenciálů nebo vůbec žádný. Cítím kakový máslo, že jo? cítím prostě extrakt nějaký rostlinný. Hydrolát mě úplně stačí, jako vůně. A když uděláte jeden jediný krok, je to pořád lepší než nic. Když uděláte dva, je to super, ale jako nedělejte si z toho velkou hlavu a nebuďte úzkostliví a neurotický. Prostě pomalými krůčky vpřed. Jo, to je ideální v rámci té změny. A pokud zjistíte, že už to jakoby nejde, nebo že se nechcete něčeho zdát, no tak dobře, tak si to dám jako na misky, vach, jako přineslo by mi to větší uh, jako stres, když se toho vzdám, než když si to nechám a nebudu na to myslet, jako třeba to někdo takhle vyhodnotí. Dejme tomu, že se neumí vzdát. Uh, právě toho barvení. Máme na NonToxic hodně žen, které jsou blondýny, tam je to henování trošku obtížný a mají všechno cajk, vzdali se v rámci NonToxic jako veškeré škodlivé chemie, ale zůstali u toho odbarvování, protože se prostě jako blondýny cítí dobře. A já si nemyslím, že tohle jako je potřeba, je za to linčovat ty ženy. Naopak, ta žena potřebuje být srovnaná i psychicky a pokud jí tohle přináší tu sebedůvěru, nemá ještě jako Uzrál ten čas, aby třeba přiznala barvu, takzvaně. No tak dobře, tak pokud se potřebuje stylizovat do té blondýnky, tak víte, co já třeba taky, já už mám taky šediny, už mě je hodně let, jo, nebo v rámci toho, kdy začne žena šedivit kor brunetka. A já si teda vlasy nehenu celý, jenom, jenom, jenom ty kořínky nebo skráně, který mě šediví, ale pokud by mě ta hena nefungovala a potřebovala bych to zakrýt nějak, asi bych možná taky zvážila nějakou šetrnou chemickou barvu, protože se mi ještě nechce jako být šedivá ve svých 45 letech. Jo? Třeba na to potom v 50 už jako bude ten čas a řeknu si, a tak jako co, no, Takhle to je, taková je příroda, takový je stav věcí, tak si z toho nebudu nic dělat. Ale Chtěla jsem tím říct, že tam, kde vám to nespůsobuje psychický problém, tak tam tu eliminaci rozhodně udělat. Tam, kde by vás to silně jako nějak rozrušovalo, tak s tím prostě počkat, až na to přijde ten čas. Ale v každém případě platí, že nikdy si nespůsobíte nějakou senzibilizaci a alergie tím, že se něčeho škodlivého vzdáte. To dítě, když s tím přijde občas do styku, ono ho to nezabije, ono na to třeba může mít nějakou reakci. Ono to dítě může říct, maminko, mě to smrdí. Jo? Nebo teď, jak byly většině dezinfekce že jo, ve školách kvůli covidu, tak nám chodili děti s normálně s červenýma svědícíma ručičkama a exémama od těch dezinfekcí. No tak tam to prokazatelně škodí. O tom žádná to, že budeme to dítě vystavovat dezinfekci. To neznamená, že mu to prospěje, že si na to tak takůže zvykne. Vždycky to bude iritovat. A to je v rámci té non-toxic filozofie základ uh, najít si prostě ten svůj způsob, jak se k tomu propracovat bez toho, aby mě to výrazně škodilo psychicky. Jo, abych se na to byla schopná připravit na tu změnu a najít vhodnou alternativu. Ale pokud mám nějaký svůj koníček, že si třeba fakt ráda nalakuju ty nechty, no tak si teda koupím nějaký lak, který je kompromisní, ale dobře funguje a občas si prostě ty nechty nalakuju. Nebo si dám ten make-up, jo, nebo cokoliv, co nám dělá radost. Ale aby tam byla ta míra, zkusit najít tu rovnováhu, aby toho prostě nebylo moc. Aby to bylo dlouhodobě udržitelné. Tak, aby to bylo dlouhodobě protože udržitelné. Protože když se člověk stačí snaží dělat 100%, tak často to dopadne tak, že potom dělá 0%, protože je to buď všechno, nebo nic. Přesně, umět to uhlídat, jo, hmm. aby jsme zase nesklouzli uh, do toho, že no jo, no tak já tady mám netoxický mejdlo, ale všechno ostatní mám toxik, tak takhle to úplně jako nemá být. Ale v základu je to stejné jako s tím labkem. Pokud nejsem jak a jsem tam si s někým dám, třeba na návštěvě, něco s lepkem, ale je tam ten benefit té energie pozitivní, toho přátelství, toho, že někomu tím uděláte radost a že vám to v tu chvíli chutná, tak vás to pro boha nezabije. Že jo? Vždycky se podívat na to, co mi to dá, co mi to vezme, Přesně protože tak. pokud by to znamenalo, že potom mě týden bude zlé, tak mi to za to jo, nestojí. Jo, a jo. raději budu, když na mě ta návštěva bude trošku naštvaná, než ano. aby mi bylo zle, ale potom já jsem se mm, tehdy, to už je třeba pět let, kdy jsem opravdu se snažila být až stoprocentně non ale potom jsem byla někde v restauraci, šla jsem na záchod a měla jsem problém s tím si umít ruce tím jídlem, které tam no, bylo. A no. že člověk pak přemýšlí, mám si brát svoje jídlo sebou, nebo jo. jako, nebo jsem řešila i to, že zase k tomu jídlu, že jsem si nosila svůj sůl do restaurace, no, protože jsem věděla, že tam nebude kvalitní. Jo, a Nebo jsem to jídlo jedla neslaný, když jsem si tu sůl nevzala a to už je potom... To už je extrém. To už je extrém a člověka to stresuje. Ano. Je to přesně, sice můžeme mít sebe více netoxickou domácnost a netoxické okolí, ale pokud budeme mít toxické myšlenky, a nebo budeme v toxických stazích, tak se stejně nevyléčíme. Je to tak. Měla by tam zůstat uh, ta radost, chtít tu změnu učinit a pokud už tam ty překážky jsou, tak buď se naučit je překonávat elegantně, to znamená, že někomu to třeba nevadí, že si sebou to netoxické mídlo na cesty vozí. Já to třeba řeším tak, že mám takový malý gel netoxický, kterým se dá dobře umít opravdu i v tom vlaku, ale když ho sebou nemám, tak se tím netrápím a buď si umyju ruce jenom vodou, anebo v nějakých opravdu případech, že bych měla opravdu ty ruce, jako bylo by nutné je umít mídlem, tak to toxic mídlo také asi použiju. Jo? Ale samozřejmě, pokud bych byla alergie, který na to zjevně reaguje, tak holce nedá nic dělat a prostě si to mídlo vozím pořád, anebo holci ho neumeju. Ale je to o tom umět si to nastavit tak, aby to Pořád ten člověk vnímal, jako, že takhle je to OK v rámci toho netoxického života a filozofie. Nezabije mě to, můžu to jednou za čas použít, ale nebudu to nadužívat. Jasně. Pavle, já tady mám ještě velkou spoustu otázek, ale bohužel se k ním už dnes nedostaneme, protože uh, Miminko už si mě žádá, uh, takže to může být třeba i téma na další podcast. Ale na závěr bych se tě chtěla zeptat, jestli je nějaké non-toxic desatero, dá se říct, nemusí to být desatero, ale nějaké, nějaké rady obecné, které uh, by si lidem, kteří se o... Uh, teď třeba na základě našeho podcastu o non začnou zajímat, tak co dodržovat, aby alespoň trošku v tom souladu s tou filozofií hmm. non žili? Hmm. Kde začít? Nějaký základní pilíř. Desatero říkat nebudu, protože už bychom fakt diváky asi a posluchače <laughs> nudili, ale já teda nechci jako dělat nějakou sebepropagaci, ale myslím si, že i v rámci té knihy je to dobrý start. Já jsem ji psala tak spolu teda s kolegyní Katarínou, aby byla čtivá i pro úplní lajky a přitom měla i ten odborný background. Ale co máme zatím feedbacky na tu knihu, tak to srozumitelný je. A myslím si, že je to dobrý odpěch pro ty, který by to téma zajímalo. Jo? Ale furt je to kniha, furt je to hodně informací. Takže pokud by někdo chtěl jako úplně nějaký akcelerátor na začátek, něco rychlého, co můžu udělat teď, tak já bych stoprocentně začala tím, že bych vyházela všechny ty syntetické vůně, to znamená syntetické voní svíčky, takový ty aromadifuzérky do zásuvek, to je úplně nejhorší zlo. Zvážit ty parfémy a třeba se začít zajímat o přírodní parfémy, esenciální oleje. A pak, co je takový asi ta základní svatá trojice v netoxické péči, určitě praní. Praní a textil jako takový, protože v tom jsme fakt těch 24 hodin denně. Takže naučit se netoxicky prát, čili začít tím práškem. To bývá největší irritant a největší zdroj jako těch škodlivých chemikálií. Takže první, co bych si asi v rámci netoxické péče a domácnosti prostudovala, tak by bylo praní, zbavit se toho, té syntetické vůně, respektive možná stačí jenom zjistit, kde všude to je obsažený, aby jsme si uvědomili, jak to nadužíváme. Takže opravdu si doma vzít všechny ty kosmetické produkty, přečíst si to složení a najít, si tam je ta složka parfum. A pokud to najdete už jenom jako u třetiny, jo, než kvůli u poloviny, tak to už by měl být dobrý uh, vlastně motiv, něco začít měnit v té naší. Je peč. nějaký způsob, jak se těchto toxických produktů zbavit. Uh, my jsme často na workshopech říkali: Přesně, projděte si svůj spíš mm -hmm. a všechny tyhle ty potraviny, které nejíte, tak uh, někomu dejte, ale nedávejte svému příteli. <laughs> tak uh, no. jak to udělat s uh, právě těmi toxickými mm -hmm. věcmi, protože ty parfémy uh, třeba vyhazovat. No není to škoda, protože když to nikomu dáme, tak mu tím ublížím. je to krásná otázka, my to řešíme často a zase řeknu můj názor, možná se mnou nebude každý souhlasit, protože tohle bych řekla, že je spíš o osobním postoji. Kdo je jako uvědomělej ekolog, tak mu tohle nebude dávat smysl a prostě chtěl by to třeba nějak ekologicky zlikvidovat, což se dá. V každém případě to se pak musí přinést do sběrného dvora a opravdu se to dává do toho tříděného odpadu. Možná to může zpracovat i lékárna. Já bych neváhala, pokud se toho opravdu chceme zbavit s tím, že ne, každý člověk v mém okolí je přítel a nebudu ho tím zatěžovat, tak se to dá zlikvidovat i tím, že to vlastně odnesete do lékárny na likvidaci. A nebo, a mě to dává větší smysl přece jen, tak dneska pořád kolem nás jsou lidé, kteří ještě nejsou v té své fázi, na té své cestě, na úrovni, že by vůbec tohle řešili. Oni si to stejně koupí. Jsou to lidi, kteří jsou třeba ve špatné sociální situaci a nemají vůbec ještě na to jako nastavení mysli a vědomí, aby řešili jako složení produktů. A když už si to mají koupit, tak my jim tím pomůžeme, že jim to věnujeme, protože oni ty ušetřené peníze můžou investovat třeba do jídla nebo do nějakých, nebudou dělat dluhy, protože budou mít peníze na složenky jako v přeneseně. Jo? Tohle samozřejmě nezachráníme nikoho tím, že mu věnujeme ne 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 nedopotřebovaný šampon. Ale do jisté míry někomu to udělá radost. On by si to stejně sám koupil. A já tím gestem toho věnování. Já to dělám i s oblečením, jo? protože já si ráda kupuju oblečení, já jsem fakt v tomhle marnivec a docela často, jako, někdy se třeba do, dohrabu už k tomu minimalismu, je to další level, ale když mám ty plné skříně toho nahromaděného oblečení, čas od času udělám fakt velký vítr, dám to do tašek a věnuju to nějaký svoji kamarádce nebo někomu, kdo je sociálně slabší a ty oblečení ještě unosí, dá tomu druhý život a má z toho tu radost. Takže ta energie nějakým způsobem proudí, vy uděláte radost, vy máte radost a nemyslím si, že je nutný to vždycky vyhazovat. Prostě zkuste to věnovat někomu, kdo by to stejně použil a stejně si to koupil a bude za to rád. A to si myslím, že vlastně je v rámci non-toxic filozofie úplně v pohodě, že někomu pomůžete. Já to právě vnímám úplně stejně s tím jídlem, protože jo. na jednu stranu člověk si řekne, jo, já si to nedám, protože bych si tím ubližovala a budu to dávat někomu jinému, ale stejně, když se potom podíváš u nich v kuchyni, jo. tak oni si to stejně koupí. Hmm. Tak tím ušetříš zdroje a ušetříš A Není přírodu. naše zodpovědnost jako někoho nutit nebo někoho vychovávat, my nemusíme chodit jako kolem, zvonit na sousedy a ukazovat jim, tyhle látky jsou škodlivý a toxický, změňte to. To je jejich volba, jejich rozhodnutí a jejich právo. A pokud to odmítají, tak, jako, tak se na ně nemůžeme zlobit, to je jejich život. My primárně jsme zodpovědní sami za sebe, za svoje děti a svoji rodinu a ty ostatní kolem nás můžeme pouze inspirovat. Takže když my jim to věnujeme, v okamžiku, kdy víme, že jim to pomůže a že by si to stejně koupili, tak za mě úplně OK postup. To. Mm -hmm. o, my jsme zde několikrát zmiňovali tvoji knihu, vaši knihu. Já mm -hmm. jsem ji tady ani jednou neukázala, tak ji tady ještě ukazuju. Děkuji. Dám určitě i odkaz pod video. Ta kniha je opravdu úžasná. Je to taková Děkuji. netoxická Bible. Skutečně každý, kdo se o netoxickou domácnost zajímá a nebo by se chtěl zajímat, je to opravdu takový skvělý, Skvělý úvod do toho, mm -hmm. a nejenom úvod, dá se tam najít i spousta konkrétních věcí. Já jsem původně se na ty konkrétní věci chtěla ptát, ale myslím si, že je lepší, že jsme to vzali obecně, mm -hmm. protože. Uh ty konkrétní věci máte právě v knize a doporučuji každému, aby si ji přečetl. Uh, Pavle, ještě jednou moc děkuji, že jsi dorazila. Já myslím, že i ta délka dnešního podcastu že je docela dlouhý, nicméně jsme probrali tak 30% toho, co jsem chtěla probrat, <laughs> takže se věřím. určitě budu těšit někdy příště a chtěla bych jak tobě, tak i tvým kolegyním moc poděkovat za tu práci, kterou pro nás všechny děláte, uh, protože věřím, že jste nejedné mamince zachránili <laughs> Nejenom fyzické, ale i psychické zdraví a je to opravdu velmi záslužné. A ještě jednou moc děkuji. Janí, já taky moc děkuji za pozvání. Jsem ráda, že můžeme i touhle cestou tu osvětu šířit. To je naším cílem. A knize se asi daří dobře, protože zatím máme pěkný feedbacky, ale rozhodně jsme jako jenom naťukli tu špičku ledovce, to téma je velikánský a stále se rozvíjí. Vlastně i ta naše komunita se rozvíjí, ale i to povědomí o non toxic se může časem nějak vyvíjet. Takže třeba za, za, rok zase budou nové informace, další informace, bude víc výrobků, produktů, které se dají jako alternovat. Takže si myslím, že je fajn se o to zajímat, protože non toxic nutně neznamená, že se musíme všeho vzdát. Ale pouze to zdravě alternovat. No a my jsme rádi, že o tom můžeme vyprávět a vlastně inspirovat ostatní, protože mě i ta cesta Non-Toxic hodně pomohla k zlepšení zdraví a budu moc ráda, když pomůže i ostatním a když se podaří někoho takhle zase naladit a nalákat na tu naši vlnu, protože to nepomáhá jenom nám samým, ale stoprocentně i ekologii a vlastně životnímu prostředí. A já chci poděkovat i vám za pozornost. Určitě přidám odkazy na skupinu, hmm. na knížku a na všechny možné věci, které mi ještě Pavla, Pavla řekne, tak pod video. A určitě se přidejte do již zmíněné facebookové skupiny, kde už je, myslím, i přes 30. No pozor, lidí my už budeme víc. slavit padesátku ah, brzy dokonce. dokonce no. tak, to v knížce, tak to v knížce bylo ještě kolem třiceti hmm. tisíc, takže uh, určitě je to taky skvělý zdroj informací a já se budu těšit třeba někdy příště. Já se budu taky těšit, můžeme najít nějaký zajímavý téma, který by si třeba diváci psali, Miminka... Nebo kosmetika, anti-aging péče, prostě cokoliv, co by bylo pro diváky fajn, tak se k tomu rádi někdy vrátíme. Buďte zdraví, mějte se krásně a užívejte si nejen netoxického života. Tak děkuji, Jani.